Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu našeho politického pořadu podcastu Chuť moci. Dnes je s námi jedna z hlavních tváří české politické scény, bývalý ministr a pán dvou ministerstev, nyní místo předseda sněmovny, místo předseda ANO, možný budoucí premiér, pan Karel Havlíček z Hnutí ANO. Dobrý den. Dobrý den a děkuji moc za pozvání. Já děkuji, že jste přišel. Nejdřív si jasně jasně jednu věc, hm. jelikož máte hm. všechny tyto funkce, e, tak jak vás mám odslovovat, pane předsedo, místo předsedo, budoucí možný premiére? Nejlepší je, pane Havlíčku nebo Karle, bez problému. Tak já to nechám na panu Havlíčkovi a možná Karlovi, jestli budeme zábavní. E, tak položím vám na začátek otázky, které hm. tady pokládáme všem, hm. že se snažíme vyskoumat opravdu. Jak chutná moc? A já jsem se na to nepřipravil, takže to jsem podcenil. Ale to nevadí, jestli to pokaráte všem, tak aspoň pojedeme rovnou. Zvolujeme. No, no, podívejte se, jsou lidé, kteří si myslí, že lidi, lidi jsou lidé, kteří si myslí, že prostě moc politická, že do politiky jdou jiní kvůli penězům, nebo kvůli slávě, kvůli známosti, jiní zase, že by do toho nešli kvůli té známosti jiní právě kvůli té moci, to znamená schopnost rozhodovat. Vy jste zažil moc, vy jste byl ministr dvou ministerstev, vy jste byl ve vládě, nyní jste místo předseda sněmovny, možná jste premiér, tomu se dostaneme budoucí, tak je chutná moc? No, já si myslím, že je nemoc. Domnívat se, že má někdo moc. Já jsem neměl žádnou moc. Já jsem měl v určité době určitý vliv, to je pravda. Ale nemyslím si, že to lze nazvat tak, že člověk měl nějakou extra moc. A rozhodně jsem nešel do politiky proto, abych si dosáhnul toho, že v úvozovkách tady tu moc chcete budu mít. Ale šel jsem tam proto, zaregistroval jsem to, co jste říkal, že mohu rozhodovat a že můžu rozhodovat o zásadních věcech. A já jsem šel do politiky po 30 letech v biznesu. A musím říct, v biznesu, ve kterém jsme byli docela úspěšní, nemusel jsem odcházet z toho biznesu, tvrdě jsem pracoval po celou dobu, začal jsem odpiky jako živnostník a končil jsem, že jsem byl majoritním vlastníkem solidního průmyslového holdingu a zabezpečil jsem do té doby svoji rodinu. A odešel jsem do politiky proto, protože jsem v 50 letech chtěl zkusit jinou výzvu a měnit. Možná, že jsem naivní, ale rozhodně jsem tam nešel za uh, ekonomickým benefitem. To tedy uh, fakt jako z mého pohledu bylo horší daleko, než uh, co jsem dělal do posud a uh, nešel jsem tam ani proto, abych jaksi se ukájel tím, čemu říkáte uh, moc, ale chtěl jsem měnit a chci měnit. A uh, je nějaká hranice, kde byste si řekl a teď toho nechám? Nebo bylo někdy v uplynulých letech, kdy jste v aktivní politice, uh, chvíle, kdy si řekl kašu na to? samozřejmě člověk je někdy naštvaný, někdy si říká, má to vůbec zapotřebí, nebo mám to zapotřebí, ale nikdy jsem se nedostal do fáze, že by řekl, kašlu na to. A to jsem se nedostal ani v biznesu. Já jsem člověk, který si ke všemu musel pomoct sám, i v biznisu jsem zažil léta lepší, léta horší, kdy třeba byla světová finanční krize a kdy jsme dostávali ránu za ránou, ale vždycky jsme se z toho dokázali dostat a vždycky jsme si to odpracovali a e, nikdy jsem neházel flintu do žita a vždycky jsem měl tu touhu e, třeba i e, nějakou periodu nepříjemnou, třeba světovou finanční krizi, zvládnout. A do značné míry jsem si vždycky říkal, že to je právě ta výzva. Mě nebaví pracovat v klidu, mě nebaví pracovat v klidném období, mě nebaví jak si být jenom v vozovkách, když všechno šlape a když to roste. Já jsem nevíc spokojený, když něco nejde. Já jsem nevíc spokojený, když jdou proti mně, když mi hází klacky pod nohy a když je nějaký tvrdý, krutý období, protože tam se zrovna říkám, že to je ta možná i manažerská výzva, kdy můžu ukázat tomu okolí, že to, že, to, že to zvládnu. Takže jsem nikdy nepřemýšlel, že bych to složil naopak, když se třeba nedařilo, nedaří, což třeba bylo v době, kdy jsme v té politice, ať už jsem konkrétní, se nedostali do vlády v roce 2021, kdy jsme prohráli, i když jsme fakticky jako strana z mého pohledu uspěli, tak pro mě to byla další výzva a naopak obrovská touha všem ukázat, že se vrátíme, že to zvládneme a, a poučit se třeba z toho, co jsme udělali blbě. A zase se vyzkoušet trošku jiné řemeslo, v tomto případě opoziční řemeslo, které já jsem vůbec neznal. No, je to ta suchá skýva opoziční, jak říkával pan prezident Zeman? Ale suchá skýva, já, já nevím, kdo to řekl, vším, čím jsem byl, tím byl jsem rád, tak já jsem si nikdy nestěžoval, i když se někdy dařilo lépe hůře, ať už v době podnikání nebo v době politiky. A vždycky jsem se snažil si na tom najít něco pozitivního. A to jsou právě ty výzvy, které jsou. No a člověk si říká, že musí vyzkoušet všechno a docela si i jak si, jsem vděčný za to, že si můžu projít tu opoziční prací, protože i ta politika je řemeslo. A já jsem se přiznám jako člověk, který šel z exekutivy, z vrcholové a manažerské pozice, byl jsem generálním ředitelem, majoritním vlastníkem holdingu, zaměstnával jsem stovky lidí a dělali jsme v 100 milionové nebo miliardové dokonce obraty v rámci třeba jednoho roku. Tak, tak jsem Uh, jak si, uh, si říkal, no tak, tak teď něco něco zase můžu změnit. Uh, teď si zase vyzkouším něco dalšího a naučím se jiný, jiný, jiný řemeslo. A trošku jsem uh, předtím tou sněmovnou neříct pohrdal, ale Bral jsem to jako takový nutný zlo, jsem tam chodil jako ministr, řekl jsem se tak a teď se tady odsedím a hlavně, ať už je to rychle, ať už mě moc neotravujou a neuvědomoval jsem se třeba všechny soustažnosti a jsem docela rád, že si to můžu vyzkoušet i pod té procedurální stránce. No a hlavně taky člověk nemůže být jenom na té hrušce, musí být taky někdy dole, protože o to více pak váží toho, když na té hrušce je a zase některé věci dokáže posoudit z úplně jiného úhlu pohledu No no je pravda, že to říkal už Nietzsche ve svém Zadatuštrově, že ten silný člověk vyroste v těch krutých, špatných podmínkách, hmm. že tam se to vytříbí. Uh, ne takže v krutých, vlast... ale když tam máte i ty, i ty, i ty třeba říkám, oponenty, nepřátelé a tak dále. Kdo to říkal Raduza, Já mám hrozně rád, že jsem no, jako fanoušek Folku Roku, než vystoupím ze všech svých těl, pochopím, že nepřítel, ať už chtěl, a nebo nechtěl, nejlepší byl učitel. Vždycky na to vzpomenu, když s někým soupeřím a jsem třeba naštvaný, tak si vždycky říkám, lidi je to vlastně to nejlepší, to tě popohání dál, to tě vlastně nutí trošku zasoutěžit, to tě nutí být lepší, než no, naopak, když ti všichni klepou po ramenou a v podstatě nemá žádný oponenty a v úvozovkách nepřátelé, ale já to neberu jako přítel, nepřítel. Já se přiznám, že i v té politice uh, necítím vůči nikomu nenávist. To, že si s někým nerozumím, to, že vůbec nedokážu pochopit, jak někdo může jednat tak, jak jedna, to, že si říkám, že je zcela nekompetentní a že jak si vůbec nechápu, jak ten člověk mohl třeba se dostat do té pozice, ve které je, to je věc jedna, ale i když mě ten člověk pozuráží, i když vím, že totálně lže třeba i o mě a i když se snaží mě jakkoliv dostat, tak vůči nikomu, to je zajímavé, nějak to prostě tak beru, necítím, necítím to tak, že bych ho nenáviděl, to ne. No Zdravý politický přístup totiž je, nebo hmm. životní, respektive hmm. přístup je, že politika se do osobních vztahů a do biznisu netahá. To znamená, hmm. že pohádáme se o politických receptech, ale má to štábní kulturu potom. Souhlasil bych s tím asi. Neznamená to, že si s těmi lidmi musím tekat, neznamená to, že já s nimi musím chodit na pivo, neznamená to, že se s nimi zakecám. Já jsem člověk, který. Opravdě řečeno, nikdy neměl moc, ani nemá, asi ani nebude mít kamarády. Jsem člověkem, který vždycky víc spolehal sám na sebe, ale měl jsem spoustu dobrých a férových přátelských vztahů, kterých se vážím, vydrželi mi dlouho, ale nejsem takový ten drbací typ, kdo by si vždycky stoupnul a teď teda někoho si, ale jsem vždycky člověk, který se spíše učil být s některými vědomost, a teď to říkám jako nějak, nějak jak si, jak si nadneseně sám, protože jsem věděl, že to člověk prostě nemůže nikdy, nikdy pustit, pustit ven. To řekl, myslím, že Napoleon být v čele znamená umění být, být sám. No taky byli králové, kteří říkali, že první musí ty pravidla platit, platit, pro ně. Hmm. Čímž, když se dostáváme při slovu král vzpomněl jsem si na Pražský hrad. Vy jste, <laughs> kde máme prezidenta samozřejmě, vy jste byl s panem prezidentem mm. kvůli důchodové reformě. Mm. Tak jak to vypadá s důchodovou reformou? Teda řekl bych to takto, víte co, my voliči může se zdát, že vy jaksi kloužete jako hnutí, ano jo. Mm jakože z vás vytáhnou teda, co uděláte, až přijdete do vlády, slovo revidovat je nic. Hmm. Revidovat, já můžu taky zrevidovat, jestli mi to nelíbí a pak to udělat. <laughs> Takže zkusíme to na férovku. Takže pokud vy se dostanete do vlády, jaký nás čeká důchodový systém a v kolik půjdeme, v kolika letech půjdeme do důchodu? Já to nemůžu takhle říct, jaký v nás čeká důchodový systém. Čímž říkám, a trochu tím omlouvám tuhle vládu, i když na ní nenechám nic suchou, není vůbec jednoduché a připravit důchodovou reformu. Má je otázka vůbec, jestli nějaká vláda bude schopna tady to, co si možná představujeme pod pojmem důchodová reforma, a připravit. A hned řeknu, proč jsem skeptikem. A možná tím i dávám odpověď na to, proč to tady doposud nikdo nikdy nepřipravil, ani mine. A jsem z toho názoru, že ani ta vláda. Na vy mi utíkáte. Já chci, já vy... vím, ale já, já, se, já, se, já, se, k tomu dostanu. Uh, v, jak může dneska někdo, a ani my to nedokážeme říct, v kolik kaletech půjde kdo do důchodu za 20 nebo 30 let? Jedna věc je, že si to určitě dopočítám a řeknu si, když to bude v 68 letech, tak to bude o tolik a tolik uh, desítek či set miliard korun lepší pro státní rozpočet, ale uh, víte, uh, jaký zde bude trh práce za 20 až 30 let s ohledem na nové technologie, s ohledem na umělou inteligenci a tak dále. Já docela umělou inteligenci sleduju, dívám se na všechny možné prognózy, dívám se na vědecké studie s ohledem na trh práce. A můžu vám říct, že každá je trochu jiná, jsou to renomované. Tak jako abych tady dneska říkal, že to takhle dopadne, to už člověk je příliš zkušený na to, že by se měl uvědomit, že to stejně na konec bude pravděpodobně jinak, než jak si namaluje. Jestli budeme dělat tu důchodovou reformu jenom tak, že si ji namalujeme na papír a oddychneme si, jak jsme to skvěle vymysleli, tak to nedopadne dobře. Hledejme něco jiného. A to je systém financování. to znamená nejenom, jakým způsobem to seřežil, prodloužím a možná, že v nějaký době nějaká budoucí vláda dojde k tomu, že se třeba i může prodloužit částečně věk odchodu do důchodu. My to dělat nebudeme z těch důvodů, které jsem říkal, ale hledejme systém financování. my jsme přinesli varianty. Přinesli jsme varianty takzvaného skandinávského modelu. To znamená, hledejme dnes další pilíř, pilíř, v rámci kterého bychom motivovali lidi spořit si na důchod prostřednictvím státem garantovaných investic. Typický příklad je jádro. My zde budeme pravděpodobně investovat biliony korun do jádra. To nás nemine. Asi se na tom shodne nejenom tato vláda, je naše vláda, případně další vlády. A proč to financovat z cizích peněz, to znamená z peněz od bank, nebo já nevím, přes různé v PPP projekty a tak dále. Mimo jiné, stejně tak se můžeme dívat na dopravní infrastrukturu. Proč to neudělat jako v, té, v těch skandinávských zemích, to znamená nezapojit do toho lidi, kteří budou mít státem garantovaný úrok velmi zajímavý. Stát bude mít zdroje na to, to postavit, a lidé budou mít solidní úrok a nebudeme to platit bankám. Tak to je třeba jeden ze způsobů, jak, jim, jak, jak, jak ty lidi dostat do toho, do toho důchodového systému, kdy i pro ně to bude zajímavé a motivační. A nepodceňujme lidi, že si tohle to nevyhodnotí. Podívejte se třeba na státní dluhopisy, jak se po nich zaprášilo. Lidi vidí ten stát jako určitého garanta, jako určitý zdroj svého, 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 svého třeba určitého zisku. To znamená, že to správně chápu, že vy navrhujete, že tak, jak se národ skládal na Národní divadlo, hmm. tak se poskládá na jaderné bloky a následně bude mít dividendy z elektřiny, nebo jak to mám chápat? Uh, tak je to trošku jinak, protože na to Národní divadlo se skládal, takže tam dá peníze a už je jaksi uh, nikdy uh, nedostane zpátky. Tady je to tak, že si pouze zhodnocujete vaše zdroje, které si potom samozřejmě využijete v tom důchodu, ale zhodnocujete si je se zajímavou a státem garantovanou úrokovou sazbou. No a ten stát na druhou stranu bude mít zdroje na to, aby to postavil. On si ten stát je taky může ty peníze půjčit. A to je celá ta podstata. Buď ten stát, nebo říkejme společnost Čest, která třeba bude vlastně na státem, anebo společnost, která bude pod Česem a bude plně ovládána státem, bude potřebovat v horizontu 20-25 let 2 biliony korun na to, aby tady postavila čtyři nové bloky a bude muset jít a někde si je půjčit. Jinak to nepostaví. Půjčí si ho třeba ke evropské banky, ke evropské investiční banky a tak dále. A bude muset za to platit úrokové sazby. Tak. A proč by je platila těm finančním institucím, když je může zaplatit občanům, kteří si budou zhodnocovat takhle své peníze, bude to pro ně motivační. A pro ně ten v státní pilíř je samozřejmě velkým lákadlem, protože oni tam vnímají to, že o ty peníze nepřijdou. Zatímco, když to jsou ty komerční pilíře, když to jsou renovované banky a tak dále, to byl třeba ten problém té ten reformy, tak ti lidé uh, jako se ošívali a říkali, jestli doví, jak to dopadne a dneska ptáčka lapají, dobře mu zpívají za tím, co ten stát, uh, si to tvrdit, uh, tomu ti lidé u nás velmi, velmi věří. Ještě než se k tomuto vrátíme, je to zajímavá myšlenka, stejně jste mi utekl, neutekla, já jenom říkám, Očkejte, jak to jsme no. Karole, prosím no. No. vás. No. – No, tak, dobrý. Tak manželka, jak říká. Táto, prosím tě. <laughs> – Já máme, každý máme své paní, tak no. tady jsme čistě intelektuálně a mužsky si zavtipkovali. Ne, opravdu, uh, představme si hmm. běžného téměř penzistu. Hmm. Nebo člověka, který ví, že má děti, vnoučata hmm. a podobně. Tak, a teďka je otázka. Prostě říká si tak, ten Karel Havlíček, možný budoucí premiér, mm. zase mi neřekl, pokud oni budou ve vládě od roku 25, mm. kolik bude důchodový věk a jak si číslo. A to my vám říct nemůžeme a ani ho nebudeme měnit. Pokud tam budeme my, my bychom ho nechali tak, jak je to dnes, s tím. A to že... je? No tak dneska je to 65 let, ale v říct, je to hrozně nefér, říct dneska 67, 68 let, tak stejně se to nebude týkat toho současného důchodce, týkalo by se to samozřejmě až generace, generace, další. A můžeme si to odtrhnout a můžeme si říct, tak fajn, no, tak jako určitě nám to, nám to vychází, ale co když ten trh práce to nevstřeba? co když o ty lidi, kterými 68 let nebude zájem, a mnoha, ano, důvodů, ano. znamená, já dneska to nechci stavit jenom na tomhle tom. Nelze vyloučit, zase buďme v tomto tom objektivní, že v příštích letech možná se dojde k závěru, na to, jak se bude Situace vyvíjet, že se třeba i zvýší ten věk odchodu do chodu. Ale má to ještě jeden parametr, a co je dost důležitý, a to je věk dožití. Tady, jak si prostě ta vláda zase účetně říká, no tak když je vyšší věk dožití, tak můžeme zvýšit ten věk odchodu do důchodu. No to zní logicky. No dobře, ale přece taky záleží na tom, v jakým stavu se dožívám vyššího věku. To znamená, jedna věc je, že člověk je aktivní, a druhá věc je, že člověk je v nějakém už takřka ležícím stavu a jenom díky novým přístrojům, technologiím a tak dál vás udržují při životě o několik let déle, což dneska asi se shodneme, že tak je. Mě zajímá, jestli v 68 letech člověk, který je dnes nějak fyzicky zdatný, je zdatný, než člověk třeba před 40 lety v 68 letech. A Já si nejsem jistý, že to tak je. Možná v některých profesích, v těch fyzicky náročných profesích, by se to možná i dalo říct, ale toto je vážná diskuze a já ji neumím dneska rozlouzknout. Neumím to říct takhle. No, jde o následující. Hmm. Byl tady pan ministr Jurečka, hmm. který tedy kromě toho, že za preludoval, jste nezodpovědní, vnutí, hmm. ano. Hmm protože nejednáte, tak vysvětloval, že jsou tam prognózy, že prostě na ty důchody nebude, že musíme myslet na mladé, že nebude na rodiny s dětmi a podobně. Je tady samozřejmě oponentní stanovisko, že ten věk nevychází, protože jestliže má být průměrný věk v důchodu 21,5 hmm. roku a půjdete v 68 a věk hmm. dožití u mužů 76, tak to hmm. jako nezvládnete ale měj do něco jiného. No ale vy jste řekl důležitou věc jednu, jo. Nezlobte se na mě, se říká Marian Jurečka, musíme se na mladé, to, to je kliše, jasně. Tak když na ně myslí, tak a tě nemotivuje a zapojí do toho, aby si na ten důchod vytvářeli nějaký systém, mechanismus toho, že ho budou mít komfortnější. To beru, to je férová diskuze. Ale jenom, jak si říct, no tak já myslím na mladé a tím starším teda vezmu, možná i z toho, na co mají nebo minimálně měli nějaký zákonný nárok, jenom se vám teď, jak si měnili valorizace, co to, to, kde to jsme, to jako se vám zdá jako, jako normální. To je ten přesně účetní systém, účetní přístup, který je. Jasně, že můžu odebrat dneska a něco ušetřím. Pomíním to, že někoho, někoho drbávám a někomu možná v budoucnu dáme otázku, otázka se to k těm malým vůbec dostane. No ale ta otázka je, když musím zopakovat, hmm. protože podle preferencí hnutí ano je v čele, hmm. suverénně. Uh, takže voliče zajímá, co mají od vás očekávat. A já bych se neratočil točil pořád na duchodové reformě, protože tady máme spoustu témat a chci se vrátit k té energetice. Ale prostě voliči mají právo vědět, Jaké plány, a to je druhé. Tak, dobře, ještě jednou, na, hm. Dejme tomu 25, ano, se vrací do vlády, bude tam 4 roky do 29. My, voliči, hm. máme právo vědět, hm. jestli bude 65, tato vláda už zvyšuje. Takže... A já myslím, ne, nežijeme v tom, že volič dneska bude nás volit podle 65 nebo 66, 67. To, to, si myslím, že nebude. Že nerozhodne ani těch 65, ale ani to asi nějak nezhorší 68, protože to stejně bude za 20, 20 let. My se ptáme na to, co bude v letech 25 až 29, když budete ve vládě. No jasně, ale tak tam stejně i ta takzvaná reforma nemíří dneska s tím, že by tam ti lidé chodili v 68 letech do důchodu. Tam víceméně to bude o hodně podobné tomu, co je současný stav. To znamená, my můžeme říct, že těm lidem, kteří jsou dneska starší, buď tam vstupují do toho důchodového věku, nebo tam už dokonce jsou, tak jim zajistíme důstojný seniorský věk. A není to kliše, stačí se podívat, jak jsme to dělali v těch letech 14 až třeba 19 nebo 21 cemily a v tu dobu rozhodně jsme ty důchodce nehodili přes palbu. A co se týká těch mladých, kteří by možná mohli mít obavu, a oni říkají, no tak, aby to nebylo na náš úkor, tak jsou mladí, mladí lidé mohou pracovat, mladí lidé mohou být motivováni k tomu, aby se vytvořili komfortnější stáří a to je třeba cesta, kterou já bych doporučoval a těm lidem to vysvětlovat a ty lidi zapojit do toho systému, ale zapojit ho, když je člověk mladý a vysvětlit mu i tu odpovědnost. Já myslím, že to je fér. Dobře, tak jako ročníky 80, 70. No, no tak nám pan Jurečka už a tato vláda chystá prostě 68, 70 let pomalu. Teď? Tak, jako... Tak 36, 68, 69, no, bych no, to odhodl, tak no, tak hnutí, ano, zruší, nezruší, podpoří. No my nebudeme podporovat to, že se jenom prostě podíváme z okna a řekneme 68, 69 let. Počkejme si, co s čím přijde definitivně. Já teď nechci dělat účet bez hostinského, protože já nevím, s čím nakonec přijde. Snad by možná mohla být šance se skutečně potkat nad jedním stolem, protože to, co dneska, jak si pan Jurečka tvrdí, že my jsme odmítli, to přece nemůžeme myslet vážně. My nemůžeme být kývacím panákem, kdy on nám předhodí variantu a řekne, a řekněte mi, jako v, jestli mi to přejmete nebo nepřejmete. To ani má cenu diskutovat. Takže se netvoří důchodová reforma. Ta se tvoří tím, že se vytvoří vůbec nějaká vize, řekneme si, co chceme ve smyslu nějakých pilířů. A na nich nad nimi diskutujeme. Nemluví o tom, že musí být nějaká dobrá prognoza, teda aspoň toho stavu budoucího, což si taky myslím, že dneska není, i když uznávám, že to jednoduchý není. A pak se bavíme o tom, jak ten systém toho financování vůbec vytvořit. A pak se bavíme o tom účetním principu toho, že někdo půjde dřív do důchodu, někdo půjde později a komu to zkrátím, komu, komu ne. To, co se děje dneska. Ale dneska se na to jde opačně. Tím účetně rozpočtovým způsobem se vlastně dělají operativní kroky bez toho, aniž bychom si tu namodelovali nějaký budoucí pilíře. Ale to je přece základ ty pilíři. Plíře. Jakkoliv nesouhlasím s tou nečasovou reformou, tak musím alespoň uznat, že tenkrát a, tam byla snaha ty pilíře vytvořit. A rozuměl jsem, k čemu to, míří. Tady, tady ta snaha není. A teď pan prezident se do toho vložil, uh, v, on nás vyzval, aby jsme přišli, nebylo to tak, že my bychom za ním přišli. Pane prezidente, prosím, uh, udělejte tady něco už s tohletou zoufalou na vládou. Pan prezident dodržel, ať jsem objektivní, to, co nám říkal v minulosti, už jsme se potkali asi po druhým a po třetí na to. Uh, pozval nás, chtěl slyšet naše připomínky, Neměl jsem ten pocit, že by byl zcela no, proti tomu, co jsme říkali. To znamená, myslím si, že i na některých věcech bychom se dokázali shodnout. To není zcela ale... proti, není to samé, jako být pro. To je to souhlasím, ale uh, musím říct, to je třeba zajímavá věc. Když jsem se s ním na důchody potkal minule, tak to bylo hodně obecný z jeho strany. No a tak v podstatě bylo tam taky spíš očukávání. Teď už tam měl pana Bezděka, což je člověk, který je opravdu kompetentní v té věci byl i mnoha různých důchodových reform a ať už se budeme dívat na to, jestli se nám líbí nebo ne, tak musím uznat jednu věc, on tomu fakt rozumí, pan Bezděk. A bylo vidět, že pan prezident je dobře nabrýfován a ta debata už byla úplně, úplně jiná. Fakt, jako to bylo, to bylo o Level někde, někde, někde jinde, že se nakonec možná neschodneme, protože pan prezident zase podlehne pěti kolaci. a je to jejich člověk nebo jejich prezident, ať nám to líbí nebo ne, a oni ho jaksi nakonec uh, uargumentují tím politickým, klasickým, uh, jak bych řekl, uh, v přebíjecím způsobem, co oni umí. No tak tak, to tak, tak je tak No tak, že budou argumentovat politicky. Jo. To znamená, nebudou argumentovat věcně nad čísly a nad parametry. My jsme možná horší politici, než jsou oni, jakožto jo, zkušení matadoři, tam jsou ti 20 let, 15, 30 let a tak dále. Ale myslím si, že jsme lidé, kteří jsou z praktického světa, lidé, kteří jdou přes čísla, lidé, kteří jdou k věci, lidé, kteří dokážou rozlišit, co je podstatné a co není podstatné. A připusme, že to je možná nějaká intuice z toho, co jsme dělali do posud. A, a, a bavíme se nad fakty, ne nad pocity. A důležitý je pro nás výsledek a ne jenom nějaký politický závěr. Tam si myslím, že se docela odlišujeme. Když si všimněte, že my, my někdy jako taky řekneme pěknou blbost, ale, ale méně mluvíme ve frázi a myslím si, že snad mluvím konkrétně k některým věcem, zatímco když třeba chodím do různých debat s různými politiky, s svými soupeři, tak já kolikrát vůbec nevím, co mi říkají. Jo, to, to, je tak zakošatělé a tak jako roztažené a tak vzletné a tak, tak, tak frázovité, takový floskule, že, že, v zásadě si říkám, co mi vlastně chtěl říct. No, tak a to mám někdy pocit, že je jako nad všemi těmi koncepcemi. No víte, když já... mi řeknou panu prezidentovi, tak se rozpadne koalice a bude tady zase babiš za vlíčkem. Hmm. A jdete. A teď kam jdeme, nebo co myslíte? No jdete z radu s brekem jako a nic jste si zase neprosadili. Uh, teď nerozumím, jak jsme si neprosadili. No tak vy jste říkal, že bude no. argument politický a no. Až jim na to stejně někým ne, tak řeknu, tak většinou ve vládních kruzích se používá, když se to neschválí, tak no. tady budou zpátky Havlíček s Babišem, případně jo, jasně, s Okamurou, no, no. no, a jdete. Jo, jasně, tomu, tomu, tomu to samozřejmě, že, tak, že takhle se argumentuje, to, jako, ale to ve finále nerozhoduje. No. Ani pan prezident o tom rozhodnou voliči, kdo tady bude nebo nebude. A pak samozřejmě bude nějaká matematika, jestli se to poskládá nebo neposkládá, ale já jsem přesvědčen, že tahle vláda už tady nebude po tom roce 2025. Já neříkám, že některé třeba z těch stran nemohou mít třeba lepší výsledek. Který samozřejmě asi horší, ale, ale já doufám, že voliči jsou už nakolik poučeni, natolik poučeni, že, že ví, že ta pěti koalice, to je, to je prostě sebevražda v přímém přenosu. A to fakt není o ideologii, abych pochopil. Já bych pochopil to, že se nad něčím hádáme, vášně že se hádáme, že si argumentujeme, že máme ty čísla, že si říkáme, co by, jak mělo být, a oni nás přesvědčují, a my ale ta nekompetence těch členů té vlády, zejména v té hospodářské oblasti, ta je tak šílená, že já už nemám ani jako s kým se hádat a hlavně nad čím se hádat. Kdy to, to jo, kde, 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 chybí ten fundament, tak tam už potom dochází jako i k tomu, že člověk jenom pokrčí rameny a oni nemají nic, žádnou vizi. Že máte pana Sikelu, ne? pana Sikelu máme, no tak řekněte mi, jaká je jeho vize. Já myslím, že jste viděl státní energetickou koncept, je to se nedá ani číst. To, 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 člověk jako navíc, jo, tak to je, on není řízen snahou něco změnit, on je řízen svým vlastním egem, to je ještě specifický, specifický, specifická postavička, ale v, obecně v té vládě nejsou, nejsou lidé, kteří by byli kompetentní, tam jsou parašutisté, kteří předtím netušili, že by bylo na tom či onom rezortu, tak pan Jurečka by možná dělal zemědělství docela dobře. To nechci vůbec pochybňovat. A jednu je na práci. Co ani věcí, pan výborný. Možná byl, byl dobrý na školství, najednou prázk, ze dne na den je na zemědělství. Pan Sýkela, ten, já nevím, co dělal předtím, byl samozřejmě bankéř a pak někde seděl doma a koukal na telenovely a oni mu zavolali, jestli nechce být, jestli nechce být jako, jako, jako ministrem a musí se dodána rozhodnout. To on řekl, dobře, no tak, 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 já toho hoši, hoši beru, tak tam přišel a, pan, si ale... Víš, to je zrovna no těma tak... <laughs> no, tam a, a, a řekl mu, jestli nechce být ministrem průmyslu, tak jak to asi vypadá, když netuší nic o tom rezortu, neví nic o energetice, neví nic o těch jako procesech, které tam jsou a, a, najednou to má řídit. No, tak se tam rok rozkoukává, další rok se začne hádat, a třetí rok už začne dostávat v koaliční facky a čtvrtý rok odejde. No a to ještě beru tu, tu, tu část kariéry, protože taky může odejít někam do Bruselu dřív. No, tak, tak, to s ním chcete řešit. No, já jenom chci říct, byl tady pan ministr Jurečka, který říkal, že on kdyby chtěl mít podobný život, tak vezme to zemědělství, ale taky chce měnit a prospívat všem. No, tak proč on nevzal to zemědělství? No, tak vzal MPSV, aby nám zlepšil život. Ne, ne, ne že jsem vám vzal MPSV proto, protože mu nakukali v KDU ČSL, my jsme přece ta strana pro rodinu, tak si nemůžeme nechat uniknout MPSV, a protože ty se šéf té strany, tak si to vezmeš na svoje bedra. A také se to přece dá rozdělovat. Jakože se musím mít k něčemu, k nějakému rezortu, kde o něm něco vím, abych v životě nešel dělat ministra průmyslu, kdybych 30 let nebyl v průmyslu, navíc jsem znal ten rezort dobře, byl jsem předtím v radě vládě pro výzkum vývoj inovace, byl jsem člověkem, který tam šel z vizí toho, co chce, a když jsem bral dopravu, tak to samozřejmě hospodářský rezort, celý život jsem byl v investičním prostředí, to znamená, jak si věděl jsem, do čeho jdu, ale nemohl by vzít něco, kde jsem úplně, úplně, úplně mimo. No, to prostě nejde. No a tak to, co jste říkal, tak. Uh, už jste se rozhodli v ano teda, kdo bude premiérem případně? Uh, hm, Jsme se nerozhodli. Byl, se... byl tady pan Andrej Babiš, no. váš předseda, který se mnou vsadil, že nebude premiér v prosinci. <laughs> uh, uh, teď zase říkal u nás na CNN Prima News, že teda hm. chce být premiér, do toho vy jste stínový premiér, no. tak kdo bude teda premiér? A my to nevíme a to fakt jako si nevymýšlím, protože, a možná je to i to jako, se vám bude zdát divný, ale my fakt nesadíme jako s panem Babišem teď za jedním stolem, říkali jsme si, no tak buď ty a nebo já a tehdy ty a tehdy ty a nebo ještě někdo jiný, Alenka Šlerová nebo já nevím, pan Vondráček, fakt ne. My zaprvé jsme opravdu vytížení, rána do večera a máme spousty prací a povinností a když se potkáme, řešíme jako věci jiný, ale hlavně naším jedinou ambicí a cílem je vyhrát a to zásadním způsobem. My prostě víme, a v tomto jsme realisté, že když nevyhráme oparník, takže budeme mít velký problém tu vládu skládat. A my nechceme tam hrát druhý housle, už vůbec ne třetí housle, to je lepší tam nebýt. My potřebujeme, aby jsme v té vládě byli tak, že se pojede podle našich not, teď ti myslím jako podle našich not programových. Prostě jestliže i já dneska a pan Babiš a všichni ostatní, paní Šlerová, paní Uchelka, Klára Dostálová, panu Dráček, jezdí po vlastech českých a každý den jsme někde a přesvědčujeme lidi na náš program, ukazujeme naše řešení energetické, zdravotní, sociální a tak dále. Tak já se odmítám před ty lidi postavit za dva roky a říct, ale my jsme sice s někým v nějaký koalici, máme teda ty naše flíčky, co jsme možná chtěli, ale museli jsme udělat kompromisy. To je to, co dneska tvrdí ODSK. A to není kompromis, to, co tvrdí oni, to je kapitulace. Podívejte se na daně, podívejte se na klimatickou politiku, podívejte se možná i na euro. Ze všeho kapitulovali a valcují tam aktivisti a progresivisti. Tohle já se nechci dožít, protože pak ta strana bo to hnutí letí dolů. A my tady jako... No ale to škodí lidovcům. Možná i těm lidovcům, jo, to souhlasím, v je úděl tých pěti koalice. Takže to nesmí nastat. Takže zpátky, abych vám neunikl z toho, my potřebujeme hodně vyhrát. A až hodně vyhrajeme, tak pak podle té konstelace, která tam bude, z úhlu pohledu pochopitelně nějakého koaličního potenciálu, z úhlu pohledu nějaké matematiky, taky tam můžou být třeba nějaké malé strany, které tam dneska dneska nejsou. A taky souhlu pohledu osobností, protože přece nemůžeme tu vládu skládat jenom tak, dodejme mi tři ministry, a ty čtyři, a ty dva. No, tak, tak to dělali dneska. No, tak tím tam někdo přebyl, tak kam ho fikneme. No, tak máme ministra pro nic dvořáka, máme paní Langšádlovou, další ministrní pro nic pro vědu. Že to jsem dělal já ještě u průmyslu a u dopravy, tu vědu a, a, ministra pro legislativu, což u nás dělal úředník na, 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 v na úřadu, úřadu uh, vlády. A tak se to nějak rozdělí a ono to nějak bude fungovat. Máme ty vizitky. No, to si dělají legrace. Tam přece musí přece lidi, kteří jsou na to připravení, kompetentní. My jsme ve stínové vládě a tam nám dře 15 lidí od rána do večera. Já je honím, kontroluju, jedeme na úrovni odborný, politický, regionální, dokonce i mezinárodní. Žijeme tím, připravujeme se, chystáme se na to, jak to, jak to uchopíme. A, a, já chci, aby tam šli lidi, kteří o tom něco vědí a kteří už ví, co tam chtějí činit. Jinak tam budou první rok se rozkoukávat a ten převálcuje ti úředníci a už to padne podle not někoho úplně jiného. No, aby se tam dostala, vyhráli opadní, když z vás člověk za 20 minut nevytáhl, jak to bude s věkem odchodu do důchodu v letech 25 až 29. Ten, ten v těch, v těch volbách. Já vám to říkám. Kdybych to věděl, tak vám to řeknu, ale já to nevím. A to ale je to, boličí... to, já myslím, že je lepší férově říct, že to nevím, než abych tady říkal, no, no, jak bude jasně, bude 65 nebo 68. Já to fakt nevím. A jestli někdo tvrdí dneska, že to ví, tak je šílenec. No, protože říkala paní Šilerová, teda, že, a říkal to i pan Babiš, jakože. Uh... 65 zvyšovat se nic nebude tečka prostě, tak já jsem takový překvapený, že vy to nevíte a říkáte, že ten kdo to tak je šílenec. No jasně, taky proto říkáme, že to zvedat nebudeme, jo, protože když nevím uh, vůbec, jak se ten trh práce bude vyvíjet, tak se držme dneska radši uh, toho bezpečného uh, pásma, to znamená, že se to raději zvyšovat nebude, držme těch šest, uh, 65, uh, já jsem to tady říkal, no myslím i před chvílí, že bychom nic Dobře, nezvyšovali. Ale já si vrátíte ty no, opatření této vlády, rozumíte? No to vůbec netuším, jaký to je to to udělal no. Sobotka i s vámi ve vládě a s Přišel, řekl, tak pan čas si prosadil to, co my jsme nechtěli, celou dobu jsme říkali, že se nám to nelíbí a od dneška to neplatí a druhý pilíř zmizel. Nevím, ale když, když, ta vláda už je tady dva a půl roku a nepřišla zatím s ničím, no tak jako co mám říkat, že budeme vracet, když nevím vůbec, jako co ve finále bude. Já si myslím, že ta vláda už nic velkého neuhraje. Oni už to taky tuší. A teď tedy Pojďme se pát na koalice. Takže hmm. byl tady pan Okamura, hmm. říkal, že teda do vlády s tak vámi... Tak se vám to s ním povídal, dobrý? dobrý? Dobrý, dobrý, dobré. Uh, I jsem položil otázku. No. Ne, pan Okamura, myslím, že je to také přemýšlivý, zkušený politik. Jo, zkušený. A také mě pobavil, takže... <laughs> uh, a rozhodně tedy to, co řekl, tak vzbudilo pozornost na veřejné scéně. Hmm teď to tady týden obíhalo mediální politickou scénu. To řekl pro... tady u vás, jo, jak řekl, jak už porcoval Medvěda, ano. že chce vnitro a že chce obranu. Ano. To bylo s vámi? Ne, vnitro, vnitro spravedlnost, to bylo se mnou. Jo, vnitro spravedlnost, ano. jo, to bylo s váma. No, to no. vám gratuluju, tak to jste. To se vám získal informace. No. Pomohl jsem vám. No, nám jste ne, nepomohli. Já jsem to komentoval v různých médiích a jako v, je fajn, že jsme žádnou nevěstou, no, ale jako v, jestli někdo myslí, že dneska my řekneme, jo, tak to by možná připadalo v úvahu, no tak to, to v žádném případě, protože no, my nejednáme dneska fakt s nikým, ani s panem Okamorou, ani s někým z pěti koalice, když co chvíli slyším, vy už se domlouváte, máme s ODS, nebo s někým z pěti koalice, nebo vy už se domlouváte s panem Okamorou, nebo s komunisty, nebo já nevím, se sociální demokracií, nedomlouváme se vůbec, vůbec s nikým. A... Habu. Uh... Zkusíme ano, ne. No. Potencionální koaliční partneři, hmm. jestli si je umíte představit. Takže z těch stran, které jsou parlamentní, tam začneme. Ale to já nemůžu odpovědět ano, ne, protože to ta je taková uh, řada si představit hypoteticky v akademické, rovině, <laughs> v akademické rovině, aby jsem se pak díval, <laughs> že na titulky a holíček vidí koalici s tím a s tím. Já už vás znám velmi dobře jako novináře, ne jako vás konkrétně, pak z toho vždycky něco vyseknete. <kohem> my, tady si, my tady necenzurujeme, nestříháme. To no. je svobodu slova no. a nejsme inkvizitoři. No. Jo, tady, to je náš princip žurnalistiky, každý má právo na svůj názor svobodný ale rádi ho slyšíme pak ten názor, hmm. protože protože května tě mluvila nic neříct. Věřím, že to vy byste si nikdy jako za rámeček dát nechtěl, že byste byl takový, to jste říkala, že tyto lidi nestávají. Co nestážíte. jsem dlužen, co jsem No dlužen Nadlužen jste to, abyste mi řekl, jestli si dokážete představit případnou koalici s některou ze stran nynější pěti koalice po příštích volbách. Já si dovedu představit různý schémata, možná i s někým z pěti koalice, možná i s někým z současné opozice. ale. Tak a řekněte mi konkrétně, nebo to zkusím sám jste dělali s paní s Alenkou Šilerovou, jak vy říkáte. S Alen... já, já to řeknu opačně spíš, jo. s ano. kým se to fakt nedovedu představit tak. Vůbec? Jo. Ať máte tedy aspoň něco na to, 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 to ten titulek slovo. a něco. Tak. A pro mě je nepřekročitelná... Varianta, variantou, jak bych to řekl, jsou Piráti a stan. Piráti, protože je považuju za stranu, která je na hraně extremismu. Dokonce tenhle týden jsem někde řekl, že to je téměř extremistická strana. Já jsem přesvědčen, že to jsou novodobí kolektivisté, jak vystřížení z těch 50. let. Pracovití, chytří, to vůbec nemůžu říct, že ne, a působí někdy i přesvědčivě, ale jsou to lidé, kteří smýšlí tím kolektivistickým způsobem a to je pro mě nepřijatelné. A a beru je fakt jako i tím uvažováním ve smyslu těch různých prostě klimatických opatření a tak dále, že to už někdy hraničí s určitou dávkou fanatismu, navíc je tam obrovská míra neskušenosti, jako i tým mladický, mladického nadšení, že všechno změníme a bude nám, bude nám lépe a vzájemně se v tom otvrzují, tak to beru takovou jako zvláštní partu. Jakkoliv říkám, že třeba s nimi můžu mít docela dobrý a korektní, jako řekl, i vztah, já jsem říkal, že někoho nenávidím a s těmi lidmi se potkávám a můžu se s nimi slušně bavit, ale považuji to za nebezpečí. No a stan v současné konstelaci je pro nás rovněž nedělatelný, protože to je strana, která, nebo hnutí, které, když pominu to, že to jsou silní progresivisté, pro mě, jako když vidím prostě ty jejich myšlenky, někdy se blíží hodně těm aktivistickým scénářům těch kolektivistů Pirátů, tak je to strana, která je prostě spojena s organizovaným zločinem a byla založena a vytvořena zločinci. To není tak, že se vám tam nainfiltroval někdo, kdo je nějaký cvok nebo nějaký zločinec. To se stát může, jakýkoliv straně, pak se musíte zbavit a nazdar. Ale tahle strana byla založena těmi lidmi. Ta byla založena jako vehikl pro posilování a získání toho čím jsme tady začínali, a to je té moci nikoli ve smyslu změn. To je normální, že někdo založí stranu a chce mít určitou moc, bych ještě bral, protože chce dělat třeba ty změny a chce měnit svět. Ano, ale oni ho založili proto, aby na tom rýžovali prachy neuvěřitelné. A tihle lidé stáli za tím vznikem a dotáhli do svých sítí celou řadu solidních, slušných starostů a tak dále. A tak, jak dneska tahle ta strana funguje, a už uvidím, jak se rozroste do zimetr, pro mě to naprosto nedělá. To nás vůbec představit, že bych s touhletou partou někde, někde, něco tvořil. A zase není to o tom, že jak si tam jsou úplně neschopní lidé nebo nekomunikativní lidé, to ne, ale, ale principiálně já s tím mám velký problém. 109 mladé ty nemáte problém. Ale mám s tím taky problém velký, protože to jsou taky aktivisté. Ale si představit, s tím vládnout. No, tak dneska by si představit, že bychom měli vládnout třeba s paní Pekarovou. To, to, já, si to, představit vůbec, vůbec nedokážu. A pak samozřejmě vyřezovacím způsobem zjistíte, že můžete zůstat sám. Že jo? jo takže, takže, špatně se na to odpovídá, protože nakonec se možná s někým nějaký kompromis bude muset udělat, ať už ze současné koalice nebo ze současné opozice, nebo s někým, kdo je tedy mimo parlament. Jo pravděpodobně tedy jako třeba, opozice. No, tak připadám, já nevím, no tak víte, že jsme měli třeba z ČSSD v koalici, která z mého pohledu nefungovala špatně. Já jsem sice člověk, kdybyste si to chtěli nějak měřit na tom spektru politickém v tom, v tom pravém středu, ale už to tak neberu, já jako neberu pravice a levice. Jsem člověk tržně orientovaný, který vyznává nějakou svobodu jedince, svobodu podnikání a Nějaké, řekněme, snad tradiční hodnoty, ale v, takže jsem byl vždycky spíš tržně orientovaný a na těch sociálních demokratech mi vadil někdy ten ten skutečně až socialistický způsob uvažování a řekl bych, že nemohli být větší proti poli v té vládě, než byla třeba paní Maláčová, než jsem byl já. Jo. Ale i přesto musím říct, že, že prostě jsem jako si třeba vážil její pracovitosti a toho, že jako furt přicházela s nějakými nápady. Já jsem vždycky z toho rostl úplně, protože pro mě to bylo úplně nedělatelné. Ale ve finále, když to sečtu a potrhnu, a vždycky to musí být o nějakých kompromisech, tak musím říct, že tam byly lidé, se kterými se dalo spolupracovat, kteří měli rozumný pohled na svět a že tam byla nějaká sociální zákopka, nějaký tržní mechanismus, který se jsme my hodně, hodně, hodně tlačili a ve finále myslím, že to, že to, nebyly neúspěšné vlády. Když si vezmete, že ta druhá byla v době covidové, tak samozřejmě dneska na nás nahážou veškerou špínu z těch posledních dvou let z té pandemie, kdy jsme byli pod gigantickým tlakem a nepochybně jsme udělali velké množství chyb. Když už se zapomínáme, co tenkrát tvrdila tehdejší opozice, ale to nechcete i do toho tahat. Tak přesto si myslím, že ta vláda to zvládla se ctí a že nefungovala, nefungovalo špatně. No také vás drželi, když jsme u těch mimo parlamentních stran, tak vás drželi, tak ještě by připadli třeba komunisté, pan Šlachta z Motoristy nebo uh, pro pana Reichla nebo někdo takový? No, teď teď uh, u těch komunistů to je zajímavý, uh, f, tak uh, my jsme uh, byli ti, uh, kteří vlastně ty komunisty dostali ven ze hry. Jako díky nám. Zde taky. Uh, Možná tady ČSSD, ale i ČSSD si myslím, že se o to tom mohla ho hodně, hodně sama. tam pak rozdělili na dvě party a kdyby ta ale jeden pro vás, tak tam dneska jsou. Ale ta věc jiná. Ale je asi pravdou, že díky, ano, komunisté vlastně odešli z parlamentu. To prostě faktem, faktem, faktem je. A zajímavé je, že díky téhle pěti koalici se to možná se dostanou zpátky. No a vy byste s těma ve vládě spolupracovali nebo ne? Já si nedu představit třeba vládu s nimi, Musím třeba říct, že v době, kdy jsme byli v té koalici s ČSSD, a je pravda, že jsme si chodili pro podporu za komunisty a že bychom bez nich nedokázali ty zákony schvalovat, tak ale musím říct, že když člověk odpáře ten ideologický pohled, který samozřejmě v sobě pořád má, já jsem člověk, který byl vždycky jako. No, proti jako, tomu, tomu režimu velmi silně, který tady byl. A teď si nechci dát na žádného hrdinu, ale já jsem měl část rodiny v emigraci a, a myslím si, že jsem si to jaksi dobře rozložil, co ano a co ne. Ale chtěl jsem zatím se udělat nějakou čáru tlustou a chápal jsem, že nemůžeme všechny hodit do jednoho pytle, to prostě bylo nepředstavitelné, že jsem tu dobu zažil, vím, jaká to byla šílenost a že to byl zločinecký systém, zatím si stojím, ale to ještě neznamená, že tady žili miliony zločinců, tak to samozřejmě nebylo a ti lidé prostě museli se pohybovat v nějakých manty, na lécha. někdo z větší ctí, někdo z menší ctí. Ale já to říkám proto, že v, i v době, kdy jsme si k ním chodili pro podporu, tak jsem to necítil jako potupně a musím říct, že jednání s nimi byla v celku, v celku, jako, ekoracionální a hlavně my jsme se jako jimi nenechali že si chodili znova. Ale můžu říct, že bychom chodili, my jsme viděli, jak by, to, jak by to bylo. Já jenom tím chci říct, že. My máme modelovou situaci, potřebujete pět hlasů. My, mají potřebujeme, já to komunisté, řeknu jinak. my potřebujeme prosadit náš program. A uvedu vám ten konkrétní příklad s těmi komunisty. I komunisté, i sociální demokraté, a to musíte uznat, že jsme proti nim byli jako v nevýhodné situaci, protože nás drželi samozřejmě jaksi, jaksi v šachu, tak oni měli vždycky tu tendenci zvyšovat daně. No, to znamená zvýšit daně a logicky to by byl ten příjem, to je ten ekonomický pohled. My jsme vždycky chtěli daně nezvyšovat, měli jsme ten tržnější. Já jsem ho vždycky razil, radši daně pořádně vybírejme, nezvyšujme, motivujme firmy. hodně jsem sázel na ten privátní sektor, oni více na ten státní sektor. A s tím, že teda od toho privátního si vyberou větší daně. Ale nikdy jsme nepodlehli, i když to byl někdy velký tlak tomu, že bychom ty daně zvýšili. A když se vemte tuhle vládu, která tam je, asi připustíme, že ODSK je tam uh, tou klíčovou stranou, jakožto vedoucí stranou, uh, a uh, ta měla vždycky ve svých ambicích a cílech, že nebude zvyšovat daně. A ty tihle progresivisté, kolektivisté a tak dále, říkám poměrně silní socialisté, se na ní pověsili s tím, že se musí tedy daně zvýšit. Argumentovali, proč ano a proč ne. Oni katy, kapitulovali prakticky všude. To znamená, je, ty ostatní strany přesvědčili, oni neprokázali sílu toho lídra, té to koalice, že si ty zásadní věci dokáží obhájet. My jsme si to určitě komunistům i určitě sociálním demokratům obhájili. To je ten zásadní rozdíl. No, Jestli mi, jest mi to o tom rozumíte, já se tam, jestli se budou opakovat historie, pokud já nevím, ta matematika opravdu, no. bude, tomu takhle no. nahrávat. Jo, co, víte, co těch matematických jako scénářů je, je, je ne, Já vím, je je. Mě jenom zajímá odpověď. No. Má 3-5 typy hlasů, má je KSČM. a je to, nevz... to rozdíl mezi být ve vládě a není, tak jestli zopakujete co předtím, že se necháte podporovat, být je do vlády, nevezmete, jak jste Tak jako ano, ne, protože už to dělali čtyři roky, tak jako. Nevím, říkal, fakt nevím, fakt nevím. hodně by záleželo na tom, v, opět jako kdo by tam byl, myslím tím, jaký lidi, co by měli v programu, na čím bychom se dohodli. Hře by tam byla paní Konečná. vy už že sázíte lidi. Těch variant, který tam může být, je hodně. Pochopte, že i my musíme v tomhle hrát trošku takticky, to přiznávám, jo. nechci prostě si jako, jako, schovávat za to. A současně v, uvědomte si, že jsme stranou, která dneska nebo hnutím, za kterým jde skoro třetina lidí. A musíme jako tu třetinu nějakým způsobem ukormidlovat. Takže, takže nechtějte po nás kategorické věci. a když nám to budete podsouvat, že lidé to chtějí vědět, tak když to budou chtít vědět a budeme se jim zdát, jako by jak nám nedají hlas, ale dneska vidíte, že my nespem žádné koalice. Jediný, co tvrdíme, že budeme autenticky jako hnutí ano a nebudeme dělat žádné předkoalice, nebo jak se to jmenuje, dopředu. A to jsme vždycky dodrželi. Dobře. Aby jsme se nemotali, aby nám neunikla tady energetika, hmm. tak jenom ještě k tomu stanu. Hmm. To, si to nechal až na potom tu reakci, hmm. aby jsme doskládali možné koalice. Byla tady paní Kovářová, a ta říkala, že teda jako tady ty načnosti si může hnutí ano a jenom ono nechat, hmm. protože se postavilo stan jako hnutí hmm. ke všemu čelem, jak můj byl dozimetr, takže všechny povyhazovali a tak hmm. dále pan Polčák, pan Farský a tak dále. A dělají graci, nebo tam si vážně? No, tak jako? tady to říkala na vašem misi, paní Kovářová. No ne, no, tak, tak, dobře, tak to je, to, je, to fakt šílený. No, tak no, v, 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 předsedou hnutí stany pan Rakušan. Dozimetr je prostě opravdu vážná kauza. Bůh súť, jak se bude, jak se bude vyvíjet, vyšetřuje to policie a všechno pod panem uh, v Rakušanem byl pan Hlubuček. Na tom se asi taky shodneme, protože byl součástí hnutí. Já v tomto jsem neutrální. ne, s... já to rozumím, já vám to jenom vysvětluju. A uh, v pan Rakušan uh, zůstal na pozici ministra vnitra ve všech těle těch, těch spletencích, které tam pod tím jsou, sám nakonec přiznal, že používal šifrovaný telefon, ačkoliv předtím tvrdil, že žádný šifrovaný telefon nepoužíval, kvůli čemu život stoupil v pan, pana Gazdík. A, v, a to můžeme i dál a dál, co tam všechno odehrávalo, že on nechce se vrátit ke, kokainu vřeti. A, v, a v, oni tvrdí, že jak si všechno vyřešili. U nás, když paní Mračková Vildumecová, měla tu smůlu, že na její svatbě, někdy v roce, někdy to bylo 15, 16, někdy to bylo, byl člověk, který v té době nebyl nijak odsouzen a nemohla tušit, jestli za tři roky, za čtyři roky nebude odsouzen, to jako já můžu taky s vámi tady být, Bůh suď, co bude za pár let. A, f, a může samozřejmě někdo jít za světka nebo prostě být kmotrem. Nic no a tušit. Vám, že za pár let vás nikdo neodsoudil, mi neříkali, že naštěstí systémy mi na svatbě. No, ale, tak nikdy nevíte, že jo, s kým se seznámíte já. a, těžko, těžko se lidi ve smyslu toho, co bude. Je že? Dobrý, jako no, ale já tím chci říct oni donutili, oni donutili odstoupit to silou z toho osmičky. A ona já. se sebrala, ale tenkrát to víte motivně a, a odstoupila. A oni tam zůstali, že jo, tyhle ty klíčoví lidi. No, on neměl ani, ani, ani tu odvahu jít na jiný rezort a říct, dobře, tak já v tuhle chvíli už jenom proto, abyste mi toho nepodezírali že mám vliv na tu policii, abyste mi nepodezírali z toho, že prostě jako ministr vnitra, což je mocná pozice, to na tom zase shodněme, nebo vlivová silna, tak, tak půjdu dělat teda v toho ministra třeba jen školství, nebo já nevím, něco, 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 něco jiného. Tak ani tohle neudělali, tu elementární věc. Tak co nám tady budu jako říkat, že oni se očistili v tom Oni byli založeni jako zločinecká strana nebo zločinecký hnutí. Vyhrou... Zločinci tak, jo. Pardon? A zločinci, zločinci je založili, tak? Můj Koho? No, stáno? Uh, tak já jsem cítil za tady říct argument paní Kovářové, tady vzhledem k tomu uh, silnému proti vašemu argumentu. Uh, pojďme k energetice. Mm. Uh, jaké jsou výhody do stavby Dukován? Korejci, případně Francouzi, koho vy byste preferoval? A pak se vrátíme k tomu důchodu jak to souvisí s tím případným jádrem. Je to, co je šílený, že tady se už několik let vede diskuze, koho vláda vybere jakožto dodavatele do Dukovan. Je to bylo Rusové, Číňané, Američané, Francouzi, Korejci a tak dále. Jako uvědomujeme si, že jsme v nějakém taky demokratickém tržním prostředí, v rámci kterého musíme uznat, že investorem je společnost ČES, a společnosti ČES je 30 minoritních akcionářů, komerční firmy, společnosti, fyzické osoby a tak dále, a že se musí chovat jako řádný hospodář a že musí vybírat také podle určitých kritérií. To znamená, rozhodující slovo přece nemůže mít ta vláda. Ta má poslední slovo a připustme, má nějakou, řekněme, v záklopku nebo nějakou ruční brzdu, kdyby teklo robot třeba i ve spojení s bezpečnostními složkami, to beru. Ale přece rozhodnout musí ten čas, úhlu pohledu ekonomických, energetických, kdo jiný má vědět, který reaktor je nejlepší, když ne někdo ze společnosti ČES, tam je na to stovky lidí, kteří to vyhodnocují. Kdo jiný má právo říct, jaká je pro ní optimální cena, než ten, kdo to bude splácet, notabene, když tam má třetinu nebo 30 minoritních akcionářů. Kdo jiný má lepší možnost posoudit třeba kybernetickou bezpečnost? Ta vláda má z mého pohledu Jedinou uh, úlohu, a to je, a takhle jsme to dávali i do zarávací dokumentace a to je posoudit uh, tu geopolitickou uh, bezpečnost. Znamená, kdyby tam byl nějaký dodavatel, který by mohl uh, být problémem, pak ta vláda může zatáhnout a dokonce by řekl, že musí zatáhnout za ruční brzdu. A to je zase, uh, jak si tím, že se k tomu vyjadřují ty složky bezpečnostní a tak dále, čímž dáváme odpověď na ten rozsatom, který se neustále točí, víceméně marketingově, uh, ačkoliv uh, ve finále, uh, by tam stejně nebyl. Ale to je ta věc jiná. Teď já nechci tady hrát jako starou písničku. Já tím chci říct, že o tom musí hlavně rozhodnout společnost Čes a ne ten stát, pro Boha. Um, tomu rozumím, tak se držíme té geopolitiky hmm. a politiky. Eh, Francouzi argumentují tím, hmm. že jsou Evropani. Hmm. Argumentují tím, že eh, Korejcům může být jedno, jestli tady bude mít blackout nebo ne. Hmm. Že máme jednou alianci v Evropě. Eh, Korejci zase jakože, oni hmm. by teraz to nechali vyrobit tady turbíny. Eh, tak zkusme to takhle, jaký k tomu máte přístup ve světle těchto argumentů. Tohle nemůžu takhle, takhle brát, protože samozřejmě, že jak Korejci, tak Francouzi mají řadu přesvědčivých a dobrých argumentů. Musím říct, že obě společnosti jsou kvalitní a dobré. Určitě Francouzi mají výhodu v tom, že dneska mají rozpracovaných nejvíc projektů, navíc ještě evropských projektů. Ano, co se týká logistiky vzdálenosti, je to určitě jejich, jejich výhoda. Na druhou stranu zase Korejci se mohou pochlubit projektem na Blízkém východě, který udělali na čas a udělali to za smluvní cenu. No, jsou to perfekcionisté, jsou to nesmírně zodpovědní dodavatelé, kteří si hodně zakládají na tom kreditu, aby přesně tak, jak se to dohodlo, tak aby to dopadlo. Já tím chci říct, že obě ty společnosti mají pochopitelně mnoho plusů, určitě mají i některé mínusy toho technologického energetického charakteru, ale v, já bych říkal, že ten politický aspekt by do toho měl vstupovat až v absolutním finále, když je to hodně na vážkách, ale jinak musí v tomhle tom skutečně dát zásadní doporučení společnost Čes. A já jsem opravdu toho názoru, že ten stát, čili ta vláda, by do toho neměli zásadním způsobem vstupovat. Pokud vyslovení to nebude absolutně 50-50 a pak třeba i ten čes řekne, tak v podstatě to je to jedno, koho vyberete. Ale to si myslím, že nenastane. A kdo z nich bude mít větší šanci z těch důvodů, které jsem říkal, z těch úhlu pohledu, čili energetika, ekonomie, technologie, třeba i logistika a tak dále, tak to, to já fakt v tuhle tu chvíli nevím. Co týká ještě těch důchodů, Uh -huh. uh, to už se důchodu, je. No, protože tam jsme My se vrátili přes, přes tu energetiku. Vy jste teď navrhovali, že jsme si, sami, jo, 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 jsme si sami složili na čest, a z uh -huh. pak budeme mít důchody. Uh -huh. uh, to by byly peníze jako soukromé navíc, nebo byste nechal vyvádět čas penzijního pojištění, sociálního pojištění, že dejme tomu 2% procenta zemzdy, jsme si mohli dát do asi dluhopisu ze kterých se budou stavět jaderné bloky a pak mít garantovaný úrok? Nebo jak, jako, jak přesně by to bylo? Protože, abych upřesnil otázku, zarámoval, uh, a prostě pak jako stručnou odpověď to nekošetíme. Mm. Nečasová reforma byla o tom, že lidé si mohli částečně to, co platí normálně stát, tak si mohli vytáhnout, dát se do soukromých fondů. Mm. To byl ten druhý pilíř. Mm. Uh, my máme teďka třetí, který je úplně soukromý. Mm a stát si bere ten průběžný. Hmm, hmm. uh, takže, ten, protože ten návrh je zajímavý, tak jako kde se to těch pohybuje? Variant, těch, variant, těch variant je víc, jo, ale ta podstata spočívá v tom, že by se jednalo o pilíř se státní garancí, logicky, že by to byla i státní investice, například do toho jádra, mohl by to být třeba do dopravy mimo jiné doprava bude potřebovat no, vysokorychlostní tratě. Já tretě tretě mě teda. zajímá, hmm. budou to peníze, které jdou z našeho sociálního pojištění povinného, anebo nějaké úplně extra, kdo... Dá se to namixovat, jo? dá se to udělat, že to může být úplně nové peníze, dá se to udělat, takže se to částečně odloupne. To, to, musí se přijít s celým systémem, s celým schématem, s celým mechanismem, jak to, jak to, udělat, ale pro mě je důležitý. Ne, vy to asi máte myšlení, když to je váš plán. my nemáme, ne, my jako že bychom teď tady měli prostě geniálně prostě všechny pilíře. Je mnoho variant, ano, no to je potom – pane, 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 pane Uchelky, třeba v těch skandinávských zemích je to tak, že to je čistě motivační, to znamená, každý si zvolí sám, jestli chce nebo nechce a ten stále dopřesvědčuje, že to dává smysl. A pokud se nepletu, tak v těch skandinávských zemích takhle mají asi 50% vlastně, v jakoby 50%… V budoucích penzistů, tak uh, si dává uh, zdroje uh, na zhodnocení tímhle tělných tím, tím, tím muzelem, což je teda celkem dost, je to 50 ne? Tak to, kdyby jo, se nám tady podařilo, jak je to, tak je to taky, tak je to samozřejmě bomba. – Nechci tady zeptám samozřejmě pana Juchelky tady, hmm. ale mě spíš jako u vás, jako u ministra hmm. bývalého průmyslu hmm. možná budoucího premiéra nebo zase minister průmyslu, hmm. nebudeme hmm. porcovat toho medvěda, uh, Zajímalo jako k čemu byste se překláněl. Ono jde totiž že následující, ne každý má peníze, aby si je mohl takto odkládat. Hmm. Pokud by to ale bylo z toho státního, co se odvádí státu, tak zase stát přijde do ty příjmy. Víte, co pan prezident Klaus tady navrhoval, že by se průběžný systém úplně zrušil a každý by, co si odvádí povinně státu, měl na své mužství a sám se rozhodoval. No, já to znám, tohle je takový ostře liberální, hodně, hodně hodně tvrdý systém, ten já bych tady rozhodně nedoporučoval i tím letním způsobem, to se nemůžeme tady, tady dovolit. Jo. Ten je, ten je, ten je. Já vím, že ten je o vysokým stupni zodpovědnosti a o tomto zase, jako buďme, buďme v tom, jako, jako rozumný, to ne, jo, to ne. Co ze státní čezu za vás? Byl byste pro, proti? Já myslím, že nás to nemine. Ono je víc variant, jak vůbec se do toho pustím myslím, do těch investic. Protože my že nebo... Co nás nemine? to, že bude muset dojít k zásadní restrukturalizaci společnosti ČES. A teď tě variant je víc, jak k tomu se dá Já, já na ze státní, když odpověděl, že nás to nemine. No, no, ale, no já to jen říkám, protože uh, toto je jedna z cest a ono může se to udělat dvěma způsoby. Ano. Uh, dokonce více do ještě. Jedna je ta, že si teda rovnou uh, v, uh, vykoupím uh, akcie minoritních akcionářů, s nějakou třeba prémií, což si myslím, že je relativně nejčistší cesta, tak je poprvé řízeno pro ten stát nejdražší v danou chvíli, i když si to může vykoupit i společnost ČES sama, pak zase nebude platit ale samozřejmě dividendu tomu státu po dobu mnoha let, ale podle mě je to cesta nejlepší. Jinými slovy, stát by se stal 100% vlastníkem všech v, v aktiv společnosti ČES. Druhá varianta je taková, která je relativně rychlá, že by se v, v vysepadovala společnost, která bude investorem do jádra, což je dneska uh, ta společnost uh, Dukovany dvě, a, a samozřejmě může investovat i ten malý, to celkem jedno. A ta jo, společnost by byla... Divizist, uh, no. Přesně tak jo. Uh, 100 by vlastně měl stát, Čes by s ní neměl nic společného uh, a přes tu společnost by se vlastně budovaly další jádra včetně teda toho pátého Rukovanského, a Čes by to dělal manažersky, to znamená, že by vlastně to za to celé v manažersky to odpovídal, ale vlastně by to šlo za státem. Třetí varianta je taková, že by se Čes rozdělil, to je taková jako ani, ani neoblečná, ani neslečená, to znamená... Tak stát... princezna koloběžka. To je. Jo, trošku jo, ale samozřejmě je to finančně docela jakoby přijatelný pro ten stát, protože rozděl by se na dvě části, buď část výrobní a část obchodní, nebo část čistou a část špinavou ve smyslu to co dá fosilní a nefosilní paliva a tu jednu část by prodal částečně, třeba z nějakého zajímavého podílu, nějaký zajímavý podíl a ty nabité prostředky za to by vyplatil ty akcionáře v té části, kterou by si nechával. Takže pokud by se třeba nechal tu výrobní část, tak v tu chvíli vlastně by vyplatil ty akcionáře všechny, ale předtím by vlastně část prodal v úplně jiným novým, novým investorům. Část, jo. což samozřejmě bude narážit zase na to, že někdo bude křičet, no ale vy prodáváte část Česu, to by samozřejmě byla kus pravdy, když by tam zůstal třeba minoritní podílník ale zase by pro ten stát to vyšlo relativně finančně jakoby nejlíp, to znamená vylej nalej, i když by to nebylo třeba jedna. Dobře, ale tak jako energetickou infrastrukturu základní státu, no. vlastní soukromí. Tak jako... by samozřejmě došlo k tomu, že se začíná rozmělňovat ten v ČES a ta infrastruktura, jak jste ji nazval, do rukou v dalších a dalších subjektů. Byť by třeba tu hlavní výrobní vlastnil ten stát 100%, tak tu další by tam je zase ještě naopak teda ten vliv výrazně menší. No... Vyrobit si můžete, co chcete, když máte dráty. No, ano, ale se ty dráty, víte, že jo, to je Jak to dopadlo, no, no, no. z Veolí. A jo, já vám rozumím, já vám, já, já vám rozumím. Proto já no, se ze všech těch variant nejvíce klodním k té variantě vypít ten kalich hořkosti do dna, ve smyslu toho, že se jak si musí přiznat to, že se ten čas blbě zprivatizoval v dobách minulých, někdy před 30 lety nebo kdy, že se to má čistě vykoupit, že se nemůžou odrbat ty minoritní akcionáři, prostě to jsou to nejsou žádný nájezdníci, to jsou regulární subjekty, firmy, firmičky, fyzické osoby, které se tam, maj, se tam dali peníze na to, aby se jim zhodnotili. Mimo jiné, celá řada z nich se tam dala jako třeba pojistku na seniorský věk a tak dále, ale nemůžeme s nimi vydrbat. A ne to, co dělá vláda, že vymýšlí nějaký lex čes, jenom jak by je dostala pryč, vytěsnila. To je šílení naprosto. To prostě, když už to ta vláda kdysi spackala, tak teď to musí dotáhnout a někdo to musí vypít. A ano, bavme se o tom, že se vezme 200-250 miliard korun, záleží na tom, jaká by byla tržnice, v té době, ale dá se to udělat přes zdroje společnosti ČES. S tím, že ale by pak stát nemohl chtít po ČESu dividendu, samozřejmě po nějaký dob. To je samozřejmě náročný politický rozhodnutí, protože vám bude chvíli v rozpočtu desítky miliard korun z dividendy společnosti ČES. V běžných dobách to třeba bylo 20, 25 miliard korun. V těch mimořádných, jako byla teď, tak to bylo třeba ještě několika násobně víc. No, na druhou stranu veškeré výdělky a prodej elektřiny. Samozřejmě, jsou vše... samozřejmě, samozřejmě jako je to investice. Já se domnívám, že by to lidé u nás pochopili. I kdyby třeba došlo k tomu, že by stát kvůli tomu zvýšil svoji zadluženost, nebo prostě by se to projevilo v jeho deficitech, tak se musí lidem vysvětlit, že ty peníze neprožírá s proměnutím. To znamená, že je, tak si nejdou na spotřebu, ale že jdou na budoucí aktiva která mohou využívat a benefit z nich mohou čerpat lidé a dokonce celé generace firmy a tak dále. A já myslím, že to je důležitý krok a proto jsem říkal od začátku, že si myslím, že nás to, že nás to nemine a budeme to muset takhle někdo, někdo rozčísnout. No je potom otázka ohledně žalob případných minoritních akcionářů. No, protože... se to muselo domluvit. Tam já, to, já, fairově, ale tak někdo má ty akcie za 800, kus, někdo je má za 1200. Před no, rokem byly akcie Česu 1200. Mh teď jsou třeba 800. No dobře, ale když budete takže, tak, vykupovat a dáte ještě tři nějaký bonus tomu, jo, tak, tak... No tak ten jste koupil za 12, tak když vy, teď je sražený na 800, dáte mu bonus 200 korun, stejně je v mínusu. No, Já dobře, to takhle, tak, to vždycky nejcí, je trošku no. riziko podnikání, že jo? To jako bez toho se to nedá udělat, jo? Jsme, jsme v tržním prostředí, ale. takže to, dejme tomu, momentální cena akcie plus. Ve Francii to udělali tak, že vlastně do toho nastoupali, Akorát, že tamto, v, oni do toho šli tak, že zastropovali cenu pro spotřebitele ve Francii. Nekompromisně, tady u nás to naopak nechali vylítnout nahoru a samozřejmě pro inflační a tak dále, prostě šílený. Ale nastalo to, že klesla cena akcí a oni museli o to více peněz nalít, jakožto majoritní akcionář, do takzvané equity, čili do vlastního kapitálu té společnosti. Prostě museli to dorovnat někde. A nalili tam obrovské množství peněz, ale samozřejmě sazilo to ty akcie a oni potom začali ty akcie vykupovat, ale dávali jim tam jakousi prémii, k tomu tuším, že to bylo ke 30% navíc to, co tam bylo. No a tak samozřejmě taky to nebylo pro ně jednoduchý, je tam je nepochybně celá řada žalob, ale to jako nelze udělat úplně stoprocentně čistě vždycky, ale musí tam být jako ta snaha hrát fair a těm akcionářům ne naznačit, ale přesvědčit je o tom, že když už se jde touhletou cestou, no takže snaha toho státu není na nich za každou cenu vydělat, ale férově se s ním vyrovnat. To je všechno. Kdo jiný by měl být férový vůči, vůči spoluvlastníkům než ten stát, kde to pro boha jsme. Pro mě třeba ta varianta, jste to viděl, a to nejsem žádným kamarádem s minoritními akcionáři ČES. A když jsem byl na NPO, tak jsem se s, nima, s panem Šnobrem jako popichoval a hádal dnes a denně. A to bylo něco jiného. To byla odborná diskuse. My jsme se bavili o jádru. A on sám velmi pragmaticky říkal: Tak si to dělejte sami a vytáhněte to jádro a nedělejte to s těmi minoritními akcionáři. A musím říct, že v některých věcech měl pravdu. Ale v... nejsem jejich obhájce, ale nemůžu s nimi vydrbat. Prostě buď je tady nějaká investorská důvěra vůči tomu státu a oni mu věří, taky s ním podnikají, protože to nějak nemůžu říct, oni podnikají ze státem a mají tam nějaký podíl. A tak pak kdo jiný by měl dodržovat pravidla než ten stát? A on pak přijde ten stát a udělá lex čest, či jak se to jmenuje. A normálně nekompromisním driáčistním způsobem na, na, vlastně navrhne, že s nima zamete, že se nebude rozhodovat, já nevím, 90% 95%, ale 70% tak, že to naše, na tu společnost čest, vymete je a zbytek si vyskvízuje, no my jsme se zbláznili, jo. to prostě, jako, jaká pak tady bude důvěr jakýkoliv investora, divíme se pak, že se nechce žádný investor. Tahle vláda, koho jsem dotáhla za investory, Gigafactory, průšvěk, megalomanský projekt, dopadlo to fiaskem. Intel vysmál se nám. Microsoft, ten už tady chtěl investovat, my jsme ještě tu investici připravili, když viděla, k tomu přistupuje tahle vláda, vzal kramle a je pryč. Tajvanci, naši ministři nebo ústavní činitele, tam jezdí přes Senátu, setkně poslanské sněmovny, si jezdí pro medaile na červeném koberci a pak Tajvanci pragmaticky investují někde v Německu, který je největší obchodní partner Číny. Co jsem ty... říkala paní, jo, že se udělá klastrem, je tam budeme dodávat, no, Dobrý ráno. Že, že tam budeme mít no. přes hranice pracovat. No, jasný, no, no, výborně, no, světlé zítřky. Takže v, no, prostě, kdo jsem přišel z investoru? Nepřišel jsem skoro nikdo. A no, proto já říkám, tohle ta vláda není pro podnikatelská, není pro, řekl bych, tržně orientovaná ve smyslu toho, že tady někdo bude mít nějaké predikovatelné prostředí. A když nemáte predikovatelné prostředí, na které nebudete investovat. Naopak si ty prachy, co máte, vytáhnete ven a vytáhnete si do mateřských destinací a, a nazdarat to je to, je, to, je to, co to do dneška vůbec nepochopila, jak má dělat. Ne, nemají tam jediný hospodáři, vůbec netuší, co to je, co to je jako, jako hospodářství. Oni tuší, co je to účetnictví to je, a tuší, co je rozpočet a taky podle toho k tomu přistupují. Účetní tvorba rozpočtu, nikoli hospodářská politika. Já jsem se vážně zamyslel na tou otázkou ohledně těch investorů. Hmm. A musím postivě říct, že na první dobrou, a to teda sledují každý den politiku i hmm. ekonomiku, No tak zbrojařině se daří, no? Ne? No samozřejmě zbrojařině se daří, tak jako ty se daří dneska všude, všude ve světě a jako víme všichni důvod, proč se daří. U nás se daří energetickým společnostem, protože oni si tu vlastně vytvořili to prostředí toho boje vůči těm vysokým cenám energií. A zase jsme u té kompetence. Tam to začíná a končí. Já tvrdím, že tahle vláda je řízena klientelistickými klitkami stran energetiky, stran finančních institucí a stran zbrojařů. A proč? Já nemyslím si, že by dostávali někdy peníze v figelitkách a tak dále, to zase nechci podezírat, protože jsou totálně nekompetentní. Oni vůbec neví, jako co ty dvorky, které zpravují, obnáší. A když to nevíte, tak jste snadněji ovlivnitelný, protože nezapomeňte, že ti, kteří vám potom radí, jsou lidé z pěti s těmi různými skupinami a to jsou velmi gramotní lidé. Ty mají prvotřídní odborníky, mají skvělý právníky a oni vás přesvědčují velmi věcně. A když vy nemáte Svůj tým a svoje vlastní vědomosti a znalosti a nejste schopen jim oponovat, tak se dostáváte přirozeně do defenzívy a přistupujete na, na tu hru. Takhle dopadlo to zastropování uh, těch energií. Uh, kdyby udělali to, co jsme říkali, ale my za to udělali u těch výrobců, uh, tak nebyla inflace takhle vysoká, kdyby logicky nevystřelili ty ceny takhle, byl by to plošný počitou dobu, jako ta Francie. A kde dostali jsme se do té kritické situace, že u nás máme už dva roky nejvyšší růst cen energií a v, v, u těch finančních institucí je to podobné. Proč to nedali už tu Windfall text na rok 2022, když se to tam připravovalo v tom roce až na rok 2023? To se můžeme ptát, kdo si to vyloboval, nevyloboval. V každém případě chtěli 330 miliard, a dostali 700 milionů. No a pak se ptejme, proč zbrojaři nejsou zatíženi válečnou daní, nebo vám se zdá to, že ty zbrojaři vydělávají díky vlastní šikovnosti a skvělým podnikatelským plánům, vydělávají i díky tomu, nebo zejména díky tomu té realita, že je válka. To znamená, zdá se mi férové, že by i na ně mohla padnout ta windfall tax. A proč na ně nepadla? To se ptejme té, vlády. Proto říkám, že tahle vláda sice naslibovala malý a střední podniky, rodinné firmy, živnostnice, kdy tě všechny hodila v oknem, živnostníkům zvýšila odvody, <kým> rodinné firmy ani, <kým> ani netuší prostě, co by pro ně udělala, nebo vůbec netuší, jak fungují. A střední firmy, zemědělce, vyklízejí pozice, jenom protože tam hraje svoji politiku, která se jmenuje Antibabiš. Takže v to je hospodářská politika této vlády a to já jim vyčítám a neodpustím jim to nikdy. Tahle ta vláda tady fakt uh, po dobu čtyřech let totálně ruinuje hospodářství a kdykoliv si to obhájím a postavte proti mě jakýhokoliv z těch ministrů, jakýhokoliv. On sice to bude politicky okecávat, ale já ho dostanu na ty čísla a dostanu ho na ty výsledky. Garantuju vám to. Se rozčílil, ale to jsou věci, které mi vždycky... Uh, jako... rozohněl, že? Nebo říkat rozohnil. Tak teď už to vezmeme hopem z no. časových důvodů, jo. Tak dlouho už jenom. No, už? no už, to, už tady dáme poslední dvě otázky. E, nejdříve já jsem začínal, my jsme spolu začínali mm. vlastně tou reformou penzí, že jste byl u pana prezidenta. Mm -hmm. On tam byl chvíli před vámi pan francouzský prezident Macron. Jo, jo. Tam se bavili o tom vyslání vojáků, případně českých. Mm. E, a vy jste řekl, že jste kategoricky proti, hmm. proč a jak. No, protože by to mohlo. No, co vy skutečně... si vlastně o myslíte, co řekl pan prezident, který nevyloučil naši účast, jak přesně to řekl, pokud si dobře pamatuju, v nebojových misích? Jemno. Možná chtěl podpořit francouzského prezidenta, ale. Já vás možná překvapím v jedné věci. Víte, že se dokážeme vymezit vůči panu prezidentovi, ale se snažím vidět i věci, které třeba on z mého pohledu jako dělá racionálně. A já musím říct, že třeba ku té válce, když jsem se s ním kdykoliv potkal, bylo vidět, že je to člověk z prostředí, že tomu rozumí. A tak mluvil velmi pragmaticky, velmi racionálně někdy v červnu, těsně předtím nešel do Vilniusu, tak řekl to, co nakonec řekl potom i v tom Vilniusu, že pokud Ukrajina do konce roku neudělá zásadní zvrat a nepokročí, takže v tom příštím roce to bude pro ní nesmírně komplikovaný, mimo jiné s ohledem na volby ve Spojených státech a tak dále, že ta pomoc může klesat a dále. Pak to řekl v tom Vilniusu, dokonce někteří mu to vyčítali, pak myslím i na té Mnichovské konferenci před rokem byl poměrně pragmatický v tom tomhle. Chci tím říct, že to vidí s takového reálného úhlu pohledu. Věc druhá je ta, že stejně tak on i my si přejeme, aby Ukrajina uspěla, ale myslím si, že i on velmi dobře už ví, že se musí připravovat scénáře, když ta Ukrajina neuspěje a vůbec jaké jsou potom nějaké parametry úsporu, ústupu nebo nějakých, nějakých kompromisů a tak dále. Ale současně vždycky říká, ale je třeba je dále podporovat a tak dále. Proto mě to překvapilo tohleto, protože on sám velmi dobře musí vědět, že v, se musí bojovat, že se musí udělat maximum proto, aby se té Ukrajině pomohlo. A na tom se všem shodneme ale že to má nějaké hranice a že se tady nemůže prostě vyprovokovat třetí světová válka. To já nevím, jestli si uvědomujeme, kam až se posouváme. Jestli někdo zná filozofii těch Rusů, podívejte se, jak válčili v minulosti. Podívejte se, jak válčili v dobách napoleonských, v dobách první, druhé světové a tak dále. To jsou šílenci v tomhleto. Ty tam ženou prostě sta tisíce miliony lidí, oni se nedívají, kolik těch lidí zemře. Oni si vůbec nedovedou představit, že by někdy oni v něčem prohráli vůbec ten Rus takhle neuvažuje. To znamená, ta válka je svým způsobem odsouzena k nějakému patu, k nějaké remíze, každý si to samozřejmě potom nějakým způsobem bude vysvětlovat vůči uh, své straně, ale já tím chci říct to, že se do ní nainvestovaly ty obě strany neuvěřitelné množství kapitálu v podobě lidských životů, v podobě Samozřejmě finančního kapitálu v podobě politického kapitálu, že asi těžko se tyhle ty dvě země dokážou sednout a domluvit. A ta ta, ta agresivita vzájemná je tam neuvěřitelná, tak pak nezbývá, než že do toho vstoupí nějaká třetí země nebo nějaká velmoc, která pochopitelně má vliv na zejména Ukrajinu a dokáže s nimi společně připravit nějaké finální řešení, na které možná čekají obě, obě ty strany. Já teď nechci být tím falešným prorokem a nemyslím, Myslím si, že by, v tom se asi lišíme od mnohých, že by ty Rusové potom postupovali dál, že by tady prostě šli na Polsku, na Balské země a tak dále. Se podívejte, jaký rozpočet má Rusko na válku, jaký má Spojený stát, jaký má Německo, Francie a tak dále. Zjistíte, že ti Rusové už jsou dneska tak, jak se vycukání z toho, že ani tu Ukrajinu v úzovkách oni tak, jak si mysleli, že dokáží přivácovat, jim to nepodařilo, že nebudou riskovat a nebudou někam dál. Proto se domnívám, že to je ta naše, někdo říká, že jsme chci mírové, říkám, to je jak to nazývám, ale že chceme, aby se začalo vážně diskutovat o konci té války že se mířilo k tomu ukončení té války, že se musí říct, co by mělo být tím, tím, tím finálním cílem. A líbí se mi, co třeba o tom říká bývalý senáčelník generálního štábu, pan Šedivý, který velmi dobře tu situaci odhaduje a umí číst a hovoří o takzvaných pozitivních a negativních limitech, jak Ruska, tak Ukrajiny. Já teď jsem se dostal trošku dál, jo. ale já jenom tím chci říct, že o to víc mě překvapil pan prezident, kdy jakoby připustil byť opatrně a tak jako trošku jinou formou, že by tam ty vojáky nebo prostě nějakou další pomoc poslal. Nevím, jestli si všichni uvědomujeme, co může potom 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 nastat, tak kdo si za to vezme tu odpovědnost, to teda, to teda fakt nevím. Co může nastat? No, tak uvědomíme si, že Rusko má jaderné zbraně. Jo někdo tady hodně argumentuje v e, druhou světovou a německém a e, tím, že tenkrát taky se jim nemělo ustupovat a tak dále. Ano, e, to, to lze souhlasit, ale je třeba se poučit v té minulosti, ale e, na rozdíl od té doby současný tehdy jakožto e, agresor, tedy tedy Německo, e, nemělo, e, nedisponovalo jadernými zbraněmi dneska Rusko disponuje. A když jsem tady už řekl, že to jsou šílenci, kteří se nedívají na to, kolik, o kolik přijdou lidí, že prostě si vůbec nepřipouští tu variantu té prohry, tak nikdy nevíte, prostě, co jim jako v úzovkách jako praskne v hlavě, kdo to tam řídí, co tam udělají a jestli tohle, tohle, tohle nepoužijí. A potom si jenom musíme říkat, jo, kde jsou ty hranice, to jsou ty pozitivní, negativní limity, kam až je kdo schopen jít. Já jsem přesvědčen, že, že takhle už ty velmoci musí přemýšlet a že takhle přemýšlí už i na té Ukrajině, a teď jenom třeba, abych k tomu někdo udělal nějaký krok. Zajímavé je to, jestli jste to zaregistroval. Že jsme vždycky jsme říkali, že by to mělo být v souladu s tím, co chce ta Ukrajina, což je správný, protože to je napadená země a je neobspraveditelné to, co ty rusáci udělali. Ale v ten Zelenský minulý týden, tuším to 14 dní, poprvé připustil, že by se měly dělat mírové rozhovory, první tady ve Švýcarsku, bez účasti Ruska, a ty druhé, že už by mohly být s účastí, účastí Ruska, tak snad je tam možná nějaký posun. Oh, víte, já už jsem poslední otázce, ale jenom tady pan Pojar říkal, co by poradce bezpečností pana premiéra, že vítězství pro nás by bylo, kdyby se to zastavila, ta hranice dotyku, kde to je teď. Možná že pro že Ukrajinu je to něco jiného, ale pro nás takhle, že by to bylo. Vítězství pro nás bude, když se ta válka ukončí. Samozřejmě, že ty země, které, kterých to bezprostředně netýká, čili země dál od Ukrajiny, to vnímají jinak a svým způsobem jako na to nenahlíží, na ten Donbass, jestli ta hranice bude tam, či onde a tak dál, protože se na to dívají z trošku svého bezpečného úhlu, pohledu. Někdo kolikrát vyčítá těm zemím, které jsou blízko, ať je to Polsko, Maďarsko, nebo no Slovensko, že jsou emotivnější a že jsou nevyspytatelnější. No logicky, že jsou jak, sousedé s tou Ukrajinou, tak pochopitelně jejich obavy. Já to myslel jinak. to tak, že pan Pojar přiznal, že naše nahlížení vítězství jako české může být jiné než ukrajinské, že nám by stačilo, kdyby se zastavilo ta linie tyku kde je. No od té doby, ale ten díl byl natočený v prosinci, takže uh, ta, už jsou rusové zase jo. Tak Co, jako... vítězství. vítězství musí být pro všechny to, že dojde, že ta válka se ukončí, že přestanou umírat deseti a sta tisíce prostě uh, vojáků, že tam se tak si úplně uh, nevybije mladá generace, že se úplně nezrujnuje ta země, že se úplně nezdestruuje a především vítězství. Já myslím, že to je možná důležitější, než to, jestli ta hranice bude o kilometr tam nebo kilometr někde jinde. se podívejte, v jakém stavu dneska ten Donbas je. Jo, já nevím, jestli prostě dneska, dneska je tužba těch Rusů nebo druhých, aby tady jako toto to měli. Rozumím tomu politicky, rozumím tomu souhlu pohledu toho, že se jako nemůže ustupovat, to všechno beru, ale o tom by měly být ty rozhovory. O tom by měly být ty rozhovory směřující k tomu ukončení té války a že to nebude jednoduché, že tam budou Možná uh, pro někoho nepříjemný kompromisy. To je asi pravda, ale musíme to dát na misky, toho, co by znamenalo to, kdyby to pokračovalo a co budeme dělat pro Boha, když ti rusové budou postupovat dál. No, jenom tak si to připustme. To jsou ty pozitivní, negativní limity, které budou. Všichni nechceme, aby to tak bylo, ale vidíme, zase se musíme připustit, že ty rusové lehce posilují. Mají několikanásobně větší armádu. Přišli na ten uh, válečný, válečný režim. No, to prostě pravdou je navíc ta jejich mentalita dokázala semknout a tak dále. To znamená, co se bude dělat, když se to bude dál, dál takhle, tak, takhle vyvíjet. To znamená, není lepší, aby se to ukonalo, ukonalo spíš, spíš dříve. Teď se že jo, diskutuje o tom, jestli by do toho vstoupil Trump, jestli ano nebo ne. A teď je samozřejmě i otázka, že i ty ostatní země v Evropě, možná Spojené státy samozřejmě dneska do toho dali mnoho kapitálu, i ekonomického, teda i politického, že se jim nechce jakoby ustupovat nebo dělat nějaký kompromis. Pak už je to možná o někom dalším, kdo tam do toho ten kapitál nenainvestoval. Teď spekuluju, což může být třeba ten Trump. A teď to není žádná adorace toho Trumpa, který do toho vstoupí jako člověk, který už na to nahlíží jinak, protože pochopitelně jeho politický kapitál tam není, a možná bude mít volnější ruce pro to, aby se to k něčemu dotáhlo a možná, že to bude i lepší pro uh, obě strany uh, té války, čili pro Rusko i pro uh, Ukrajinu. Já spekuluju, já to nevím. jako nechci být jako uh, ten, který za každou cenu to bude vidět v těch nejružovějších barvách a jenom tvrdím, že se musí pracovat i s nějakým scénářem prostě jiným než ten, který si všichni, všichni vysněli. A jestli někdo mě nakouří, že, že, jsem, že jsem prostě někde proruský nebo něco tak, snad, snad, snad to říkám logicky. No já jsem si vzpomněl teď, že jsem zrovna četl knihu od Henryho Kissingera, který hned v úvodu říkal, že uh, důležité je vždycky racionální zhodnocení. Hmm. No. Uh, Jinak si myslím, že ten Kissinger měl v mnoha věcech pravdu. Ještě válku nějak jako o rejtovalo začátku. Řekněte mi jenom teď, ano ne, já už pak hmm. položil poslední otázku. Myslíte si, že bychom stáli za Uh, jadernou válku našim spojencům? Protože doktrína vzájemného zničení je jasná. Hmm. Jaderné velmoci a mocnosti se zničí navzájem, zcela jistě, a my mezi nimi a pravděpodobně taky. Ale myslíte že. Jo, protože jedna strana vystřelí, ta druhá, a je to navzájem vyřízeno. Uh, a myslíte si, že kdyby se jako uloupli kousek jedna, druhá velmoc jaderná, že ty jiné velmoci by jim to stálo za to, že zničí sice toho uloupnuvšího, ale on zničí je, protože obojí, obojí země jaderné budou úplně vyvazané. Abych spekuloval, jak by se rozhodli velmoce, ale já mám ten pocit, že... Já jsem tam spíš na eschatologickou rovinu mm. víry. Mm. Uh, Víste, byl teda ministr dlouho. Víte, že bychom stáli za to spojencům? Víte, možná znáte, tak já to řeknu tak seriál místě, pane ministře, a víte, si že jsem že ho všichni sledoval, já jsem ho nesledoval. Tak to si podívejte, to... to je pro politickou dráhu nejlepší. No, já vám říkám, jsem špatný politik. Já jsem člověk, který do té politiky přišel jako uh, snad racionálně smýšlející člověk. Však a pro ty je to nejlepší. Já vím, no, no já vím, ale já, já jako já si nebudu nikdy jako tím správným politikem a vždycky jako nakonec řeknu. No, víte, i dneska, teď jste mě stejně dostal před chvíli, jsem říkal věci, které bych ani snad neměl jako říkat. A, a, nakonec jsem nakonec mi řekl, že vidíte, že jsem politik na houby. Jo, ale ne, no, tam, ale to je pro ty, kteří... Z, jsou... z začátku jsem byl dobrý politik, který s vám <laughs> zase <růzem> se vytáčel <laughs> a vytočil <laughs> <sem laughs> jsem se, že z té reformy. Všechno, až, až, až méně spozorníte. Tak a pak jste <laughs> hodil ludičku, <laughs> že já jsem vám tady rozhodl, že jako ty váleční, vážné věci, takže samozřejmě zase ale já všichni já zají Ale tu válku na ně, jsme se to úplně náhodou. Každopádně ne, tak tam je takový jeden díl, a to řeknu v rychlosti. On je jako, že už snad premiér a teďka oni mu říkají, jestli by použili jedné zbraně proti Rusku, tehdy ještě Sovětskému svazu, ale říká, že neví a že možná jo. a tohle se říká jak modelová situace. Východní Berlín a západní Berlín hoří. Západní Berlín pozývá ruské hasiče, zadní vadou policisté. Říká, použil byste jadernou zbraň? Říká, no tak to ne. A tak postupně dojdou až na hranice Velké Británie, kdy on by to nikdy nepoužil, protože je to ještě pořád málo. Tak na to jsem se ptal, jestli si myslíte, že my nejaderné země Menšího významu a velikosti přišli k nám. Nemáme jednou zbraň a nemáme 100 milionů lidí, ani desítky milionů. Že bychom za to stáli? Těm velmocem. Jo. Těm velmocem, že by si řekli, dobrý, my si teďka s tím protivníkem zničíme navzájem skoro naše rozpočty. Skoro, Z skoro se obávám, že bychom jim za to nestáli. Já jsem spíš pragmatický člověk a spíš, spíš člověk, který počítá na čistou horší variantu. A možná, že bych byl příjemně překvapen, ale není to nic, že bych dneska chtěl jako házet jako, ten míč na, nebo, nebo že bych jako chtěl házet špínu na, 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 na spojence, to asi, to asi ne, ale ono jinak se všichni tváří v době, kdy se nic neděje. A jinak se všichni chovají v době, kdy je zlé. A dávám možná poslední příklad. Taková ta pospolitost a ta společná politika, společné nákupy a společně v dobrém ve Evropské unie fungoval přesně do doby, než přišla pandemie. A já jsem zažil na vlastní kůži jako minister, když se úplně neuvěřitelným způsobem pod úroveň těch lidí hádali ministři o kamion s rouškama kdy se vzájemně vybrakovávali, skoro bych řekl kradli, kdy u toho lítali emoce a tak dále a najednou nevnímali jako celek, jako unie, ale každý se díval na svoji vlastní zemi, protože měl nějakou politickou odpovědnost a možná i nějaké ambice další a tak dále a najednou se na to dívali. Co tím chci říct, že v dobách dobrých se to dobře všechno dává dohromady a v dobách zlých se potom velmi často chovají jinak. To já moc dobře vím, protože já jsem v té době byl korespondent ještě v zahraničí, měl jsem Balkán východní středomoří a měl jsem propusku, když jsem protestoval hodně zemí. Musím říct, že to, co popisujete, jsem na vlastní oči viděl a zažil a bylo to šílený. A taky to bylo šílený z více důvodů. Prostě. Ale zajímavé je... Podobný s vakcínama to bylo. A to už nech to Ano, s vakcínama, tak to bylo úžasné v Srbsku. To už si nechme asi po natáčení. Já jsem přišel do toho Srbska, který měl no. jediný vakcíny. Já si to zpamatuju no. no, no, tenkrát. No, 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 no to tu reportáž tenkrát z toho obchodáku, jak se tam bylo to už ani nevím, to nevím, ale no. pamatuju si na to Srbsko dobře. No. no. no, no, A to bylo zajímavé, já jsem se ptal, proč toho pana prezidenta hmm. Vůčiče. Vučiče. vím, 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 přesně. No, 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 no. tak to necháme jindy. <laughs> pojďme k poslední otázce. Poslední otázku, kterou dáváme opět všem, a to se tady snažíme vyzkoumat v každém díle, je, Myslíte si, že nám tady rozkvětá a panuje svoboda slova a pokud ano, proč a pokud ne, tak proč? No, tak žijeme ve svobodné zemi. To je třeba, jak si Abych to řekl, jak to dneska říká, vypíchnout před závorkou. A teď zase člověk řekne nějaké, ale samozřejmě, když to člověk srovnává s dobou předrevoluční, tak je to neporovnatelné. A taky, jestli si vzpomínáte, když jsme tady říkali, že se tady objevují určité v prvky, v řekl bych prostě ne, demokracie nebo, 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 prvky totality, tak jsme to řekli, tak to nelze srovnávat s tou dobou 70. 80. let absolutně. A to taky neznamená, že uh, jenom uh, ta jediná doba byla typická pro tu totalitu a že uh, nějaké prvky se objevují a oni se objevují čím dál tím častěji a začíná to vznikat tehdy, když má jedna strana uh, absolutně uh, dominantní postavení nebo skupina stran. A já jenom říkám, že dneska by i novináři měli být v tomhle velmi obezřetní a měli by to, tohleto daleko lépe kontrolovat a být tvrdší, aby nedocházelo k využití a časem zneužití toho dominantního postavení. Dneska tady pětě koalice má parlament, má senát, má <koh> v vládu samozřejmě, v jejich kandidát je prezidentem a ta Jedna z definicí totalismu je o tom, nebo prvku totalismu je o tom, že k tomu dochází, když ta dominantní strana nebo ta koalice začíná prostřednictvím byrokratického aparátu, který posiluje a posiluje, umlčovat svoje oponenty. A teď si můžeme za ty oponenty dosadit kdo koho, ať to jsou samozřejmě o političtí oponenti, nebo to jsou třeba lidé, kteří s nimi nesouhlasí. Teď si jenom do toho dosazujeme, jestli tyhle ty prvky, abych to ještě nenazval jako totalitu, to v žádném případě, ale jestli prvky, proto taky bych to nazval jako nová totalita. Já stále opakuji, čas od času problesknou prvky této totality, jestli to nenastává. Jestli to, když někdo v době války, která je sice mimo nás, ale samozřejmě všichni to tak vnímají, že je nedaleko od nás, jde na nějakou demonstraci, protože si chce vyřídit účty s tou vládou, ekonomické, sociální a tak dále. A jestli, když ho ta vláda počastuje tím, že to je produský živel a troll a šváb, nebo že to je dokonce příznivé z Varšavské smlouvy, jak řekla předsedkyně poslanecké sněmovny Dezoláta a tak dále, jestli tohleto nálepkování už není umlčování těch lidí, protože pak mají strach. Oni mají strach tam jít, oni mají strach se tam vyjádřit, protože dostanou tuhle nálepku. A když dostanou tu nálepku toho produského švába, tak to je pro jejich okolí samozřejmě velký, velký, velký problém. Pro ně v rámci, v rámci jejich životů a tak dále. A to já říkám, že už je určitá forma umlčování, zneužití. Protože oni samozřejmě do toho investují obrovské peníze. Ať se podívejte, kolik peněz trácí na svoji propagandu přes média za státní erární peníze a tak dále. A pak ještě jedna věc, jste novinář, určitě jste to zaregistroval a to byl pro mě memento. Já jsem tenkrát strašně brutálně napadnul a musím objektivně říct, že naštěstí tady je ta vláda, pan premiér Fiala měl jakýsi půd sebezáchovy a zatáhl za ruční brzdu. Rok připravovala tahle ta vláda prostřednictvím tenkrát zmocnince pro, jak to nazývalo, pro boj s dezinformacemi a pro ano, média. Ano, pan Klima, pan to Klíma, byl připravovala zákon, který by vlastně začal rozlišovat, ještě teď hodně zjednoduším, na ty, co šíří dezinformace, co nešíří dezinformace. Já si to překládám na ty uvědomělá a neuvědomělá média. Ta uvědomělá by měla šanci získávat speciální dotace, která to udělala na 100 milionů korun. Místo, aby se férově vydělávala, někdo tě čte, máš peníze, nečte tě, tak prostě končíš na zdar. A aby se ještě podporovala ta uvědomila, tak ještě samozřejmě 50 milionů ročně neziskovky, což je naprosto šílený, který by jako měli jako je navádět, jak to mají dělat. A ta neuvědomila změnit zákon a rovno postavit před, před, soud a klidně za katr. No to je šílený. Jako, a teď oni říkají, no ale my umíme rozlišit se dezinformace a co není. Víte, kolik bylo dezinformací, tady jste to zmínil v době pandemie? Neuvěřitelné. To prostě bylo šílené, to se obědovalo každý den. Už se dneska na to zapomíná. Kdyby my jsme tenkrát přišli s nějakým podobným řešením, tak nás všichni přišpendili prostě k prvním dveřím a nás přibyli a, a, a v, jak se už nikdy neodpárali. V, to nemůže ta vláda udělat. I když je mimořádná situace, jako byla pandemie, my jsme to nezneužili a s ničím takovým jsme nepřišli, i když nás to strašně štvalo. Strašně. A věděli jsme, jak to škodí. A bohužel to mělo velmi negativní dopad potom třeba i na životy lidí a tak dále, protože <coughs> mě poslouchali, co jim nabudíkovali někteří šílenci, prostě, kteří tady vykládali úplný bláboli. Ale uh, podobně to podobný je to dnes, akorát, že si myslím, že se v jiném rozměru. Ale ta vláda měla tendenci toho zneužít, tak kdyby tenkrát my jako opozice jsme na to neupozornili. Tenkrát jsem napsal článek velký, Gustáv Husák by měl radost a popsal jsem to tam. Někteří provládní novináři mi pak hejtovali a psali a dělali si ze mě srandu, ale naštěstí teda z toho ustoupila ta vláda. No tak to je taky pro mě jako, jako, jako jakýsi prvek, určitého totalitního, totalitního myšlení. A můžeme jít třeba dál, ještě bychom něco, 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 našli. Takže samozřejmě není to jako před revolucí, zaplať pán Boha a vůbec jako se k tomu neblížíme, ale dávím si na toto velký pozor, A vy jako novinář byste v tomhle tomu měl být velmi razantní, vaši kolegové. A právě proto, že tady je takhle dominantní hra jedné koalice, tak byste měl být vůči naprosto nesměřitelní, nekompromisní. Ne proto, jestli vám jsou sympatičtí nebo ne. Nesmíte podlehnout té svaté válce proti Babišovi jenom protože jako, vám třeba nesedí a tak dále, ale v to, jestli náhodou, tou servilitou a tím odpouštěním a určitým přihmuřováním očí tady potom nebudete strujci toho, že tady se začnou oni opravdu totalitně chovat. Přece není normálně, aby lidi měli strach říct svůj názor. No, já bych k tomu chtěl říct, že dle mého žurnalistika je o tom, že ať si myslíme, co chceme, tak vždy si musíme položit otázku, jestli to, co dělá jeden, by nás stejně, když to bude dělat ten druhý to samé. A tak se to většinou dá poznat, protože jedna věc jsou spravodajství, které by mělo být nestrané, druhá jsou komentáře. Takže určitě, myslím, že žurnalistika a fandění by se měly ve smyslu zpravodajství rozlišovat. Každopádně proto je zde i tento pořád, kde mluvíme se všemi otevřeně, nestříháme, necenzurujeme a děláme ho bez předsudku. A jsem rád, že tentokrát se našel odvahu přijít vy a mějte se hezky. Já děkuju. Do to mě rozpovídá, to zase bude kritiky, tak já to snesu. Díky moc. Upřímnosti cti netratí. Děkuji. Díky, naschledanou. Naschledanou.